den, dobrý podvečer. Já předně chci poděkovat Skautskému institutu za možnost tady vlastně stanout ve svém rodném městě a povykládat vám něco o svém životě, který se teď momentálně točí hlavně kolem mých malých dětí. Kousek za Prahou, ve vesnici Hlásná Třebáň, kousek od Karlštejna, možná to někteří znáte ze známé Mládkovy písničky. A do svého rodného města jezdím párkrát do roka, protože pořád tady mám zbytek rodiny a samozřejmě nemohl jsem opomenout tu příležitost zde přijet popovídat si také o tom, co vlastně zažívám ve svém ještě dalším paralelním životě, a to je vysokohorské himalajské horolezectví. Ještě bych chtěl poděkovat samozřejmě možnosti být v takovýchhle krásných prostorech, protože přece jenom má to tady určitě svoje kouzlo. V kostele jsem ještě nikdy nepřednášel a všechno jednou poprvé, stejně jako lezení na 8000, když pro mě třeba už ta loňská akce už bylo opakování. Vlastně po čtvrté jsem se zúčastnil něčeho takového, po čem vlastně horolezecká duše hodně toužila. Já vlastně přemítnu o dva slajdy dopředu, tak vlastně Litomyšl byla mým domovem zhruba do nějakých 19 let, kdy jsem odešel po studium na gymnáziu na vysokou školu do Prahy. Jak už to tak bývá, tak i po dostudování jsem v místě zůstal, ať už pracovně, studijně, a našel jsem si tam i ženu a vlastně z toho tak nějak vyplynulo, že pro mě Litomyšl už teďka destinací, kam jezdím strašně rád, nicméně bydlím trošku někde jinde, ale člověk nikdy neví, kdy se sem může vrátit, a zrovna u příležitosti, vlastně když se Bedřich Smetana dožívá 200 let, tak je to samozřejmě to vyšlo takhle hrozně krásně, takže já tady dělám takový předvoj Bedřichovi, aby to zítra už měl trošku jako načaté. Hory jsou všude na světě, hory jsou i u nás, i když já asi z mýho pohledu se těžko jako srovnám s tím, když někdo řekne hory, tak pro mě hory znamenají s výškou někde, zhruba někde tady. Ale když se představíme, tak vlastně Sněžka s těmi 16,2 metry nad mořem, tak taky jako slušný kopec. Vlastně když si dneska pustíte zprávy, nebo pokud jste sledovali zprávy posledního, já nevím, měsíce, dvou, tak i bylo tam několik smrtelných úrazů, takže přece jenom hory jsou nevyzpytatelné, i řekněme v těch drobnějších rozdílech, nicméně samozřejmě ty největší hory na světě se nacházejí úplně někde jinde. Tady máme Mont Blanc jako definovanou nejvyšší horu Evropy, pokud nevezmeme Elbrus, kolem 5000 metrů nad mořem, Kilimanjaro v Africe a Aconcagu, a Everest samozřejmě vyčnívá. Tady ten graf ukazuje zhruba proporcionální náležitost mezi jednotlivými nadmořskými výškami. A ty kopce, na které já jsem se vlastně začal vydávat, tak svojí výškou přesahují 8000 metrů nad mořem. Takových kopců je na zeměkouli 14. A vždycky lezete z nějakého základního tábora, kam přijdete a kde trávíte zhruba ten měsíc, 5 týdnů, aby si vaše tělo zvykalo na to, abyste vůbec mohli do té vysoké nadmořské výšky, kde je vlastně nedostatek kyslíku úplně extrémní, abyste vůbec mohli vylézt a přitom neumřít. Ten základní tábor, když si to uvědomíte, tak je většinou mnohem výše, třeba od 300 metrů, ještě než je Mont Blanc. Jenom tak pro představu, jak to v těch výškách vypadá. Broad Peak. Ten název možná není tak atraktivní, možná to není úplně ta nejznámější 8000, nicméně co čert nechtěl, vlastně člověk si vybírá kopce, děje se kolem spoustu dalších situací, a když se bavíte s kolegy, kteří by třeba měli podobné ambice, tak vždycky to vykrystalizuje v nějakou horu, která je vůbec finančně dostupná, která je politicky dostupná a která vlastně vám může přinést ještě nějakou aspoň porci dobrodružství, protože samozřejmě v současné době, jak stoupá možnosti ať už technologického vybavení, ať už vlastně přesunu vrtulníky a tak dále, všude i na těch horách se kupí čím dál více horolezců, a já jsem spíše z té skupiny, kde hledá ty místa, kde ještě tolik lidí nejsou. Broad Peak tím, jak není úplně známá 8000, a je vlastně hnedka sousední k další 8000, která je daleko profláknutější, a to je K2, tak přece jenom nabízí ještě poměrně slušnou dávku dobrodružství. 8051 metrů nad mořem ji činí jako 12. nejvyšší horu světa, a pro mě už to byla 4. 8000. Tady vlastně začínám úplně od konce. Tohle byl můj první den v práci po té, co jsem se navrátil z takové expedice. Já vlastně žiju takovým jako běžným životem v tom, že já mám normální práci, že vlastně horolezecí mě samozřejmě neživí, naopak mě to stojí docela dost peněz.
A vždycky, když se vrátím domů, tak je to pro mě takový pohled do zrcadla toho, jak vlastně jsem utratil spoustu peněz a jak mě celá akce zdevastovala. Třeba na této fotce tady mám zhruba o 16-17 kg méně, než mám teď. Ono vás to takhle jako vycucne a potom, když se vrátíte, tak trvá třeba měsíc, než se zpátky vrátíte do své původní formy a vlastně potom zase začínáte přemýšlet, čím byste ten svůj život ještě okořenili. Ale jak už jsem řekl, mám dvě malé děti, je to trošku složité, hlavně mentálně ustát. Na světě je 14 8000 vrcholů, které se rozkládají jednak v pohoří Himalájí, kde jich je 11. Jediná, která je čistě v Číně, tak je Shisha Pangma, to je ta nejnižší z těch 8000 vrcholů. Všichni znáte Everest, tedy hraniční mezi Čínou a Nepálem. A pak je tady Pakistán, kde je těch 8000 vrcholů 5. Jedním z nich je Nanga Parbat, jedna z těch nejvyšších 8000, na kterou jsem se vypravil v roce 2018. A s 5 horolezeckými kolegy z České republiky se nám podařilo dosáhnout vrcholu. A pak jsou tady další 4 8000, které jsou naplácnuté na poměrně malém prostoru. Je to hora Gašerbrum 1, Gašerbrum 2, Broadbeak. Vlastně tvoří takový ten hraniční pás, hraniční zóny s Čínou a je poměrně složité, nebo dneska už to docela jde, ale bylo v minulosti poměrně složité se tam dostat, protože je to přece jenom trošku třaskavé místo, které vybízí k nějakým konfliktům, neustále jsou tam různé provokace, protože samozřejmě Pakistán, Indie, Čína, Afghánistán, to nejsou úplně země, kam by člověk jezdil s rodinou dovolenou a neustále tam doufá určitý problém. Máte 7000 vrcholů. Není to sřazeno podle výšky, jak můžete vidět, ale na místě tady vidíte třeba Annapurnu, K2 Nanga Parbat. Je to seřazeno přibližně podle nebezpečnosti. Když se podíváte, tohle jsou údaje z roku 2013, nicméně komerční expedice trošku překopaly potom vůbec tu statistiku. Nicméně tady docela dobře odráží to, jak jsou mezi sebou, řekněme, ty hory nebezpečné, neboť ten poslední člověk vyjadřuje, kolik horolezců z těch, co se dostali na vrchol, už se nikdy nedostalo dolů. Takže když se podíváte na tu třeba na tu první trojici, tak se výrazně odlišují od všech ostatních. A vlastně Nanga Parbat byl pro mě obrovský úlovek v té době. Já jsem měl doma 3měsíční dceru, jednoročního syna, takže když se podíváte, že každý pátý horolezec, který se dostane nahoru, tak už se nikdy nepodívá dolů, tak to samozřejmě v té době byl velký hazard. Já od té doby vlastně už jako přemýšlím o tom, jestli tohle to vůbec má smysl dělat, protože přece jenom mentálně zpracovat to, že jste zodpovědný nejenom za sebe, je opravdu to nejtěžší asi, co já v současné době na tom himalajském horolezectví sám pro sebe zpracovávám. Nanga Parbat, Manasu a Gašerbrum 2 byly vlastně do loňského léta byly 3 8000 vrcholy, které jsem úspěšně atakoval. A letos vlastně hlavním cílem byl Broadpeak, ale neodpustím si vlastně takovou tu poznámku toho, že když máte 8 km vedle vrchol K2, vedle, jestli to náhodou nepustí i jako takový bombónek navrch, ale o tom se budu zmiňovat až vlastně v průběhu expedice, proč to nedopadlo a proč už tam asi jako se mě vůbec nechce jezdit. Tak tady zase vidíte mapu Pakistánu. Pakistán je nádherná země, 200 milionů lidí od vlastně Karáčí, tady těch od Arabského moře přes nížiny, řeku Indus až nahoru na severu mezi ty krásné hory pohoří Karakorámu. Opravdu země, která asi není úplně jednoduchá na to, abyste tam bydleli, ale je to naprosto krásná země na to, abyste ji navštívili. Třeba jsem byl jsem v Indii, byl jsem v Číně, ve všech těch okolních zemích a Pakistán je hodně specifický, přátelský, ale samozřejmě na blbce narazíte vždycky, takže přece jenom asi třeba s malými dětmi to úplně nevidím, že bych tam zatím vyrazil, na to bude mít ještě čas, až trošku povyrostou. Broadpeak je jedna z těch, které tvoří to hraniční pásmo nahoře o hraniční pásmo s Čínou a stalo se cílem letošní expedice. Tady to je takový grafik, který já vždycky ukazuju, jak jsem se vůbec dostal k horolezectví, nebo co bylo vlastně na počátku mého snažení. Já jsem v roce 2013 vylezl na svoji první 7000 horu. Byla to Mustang Ata, taková, řekněme, lehčí 7000 ve větrné bouři za špatné viditelnosti, jenom s GPS navigátorem, a jsem tam umřel. 7500, říkal jsem si, tak tohle bude strop toho, kam vůbec chci v životě jezdit, ale opak byl pravdou, protože samozřejmě s jídlem roste chuť. A tady můžete vidět, tady v tu chvíli jsem potkal svoji ženu. Moje žena je naprosto nepolíbená horolezectvím, přesto asi je to něco, co mě vlastně tak trošku jako vyhecovalo v mnoha oblastech k tomu, že jsem do těch hor začal jezdit ještě víc.
A jak můžete vidět, tak ten život se stal takhle pestřejším. Tady byla další 7000, tady jsme si pořídili pejska, zlatého retrievera, který dneska už je 9letý, naštěstí zdravý, všechno parádní. No a dali jsme mu jméno Manáslu, což bylo v té době jako poměrně riskantní záležitost, protože Manáslu byla první 8000 a v tenhle ten okamžik, kdybych na ní zahynul, tak vlastně žena bude mít doma pejska, který bude připomínat můj hrob. No, přijel jsem domů a z takového toho uvítacího ceremoniálu se narodilo první dítě, pak byla nějaká další 7000, pak se narodilo, když jsem byl v základním táboře pod Chan Tengri, tak mi žena volá, že má nějaký novinky, já jsem se chytal za hlavu, že prostě to jsem teď nepotřeboval úplně vědět pro klid duše. No a pak, když se narodila Adélka, tak odjel jsem na Nanga Parbat, to byl jako velký příběh, tam se podařilo vylézt. No a pak přišel covid, takže se to všechno trošku komplikovalo, děti rostly, člověk z toho měl všechno, všeho radost, říkal si, že už nikam nepojede, ale pak stačí jeden telefonát, jasný, jedu. A jeli jsme do Pakistánu na Gašer Brum 2, zase se to podařilo. Pak jsme si pořídili dvě kočky, jedna z nich se jmenuje Kanchenjunga, což možná někteří z vás víte, to je třetí nejvyšší hodně. Žena jí teda říká šedivka, protože je prostě šedivá, ale mi to přijde takové fágní a já jsem souhlasil s tím, si můžeme nechat doma, pokud se budeme jmenovat Kanchenjunga. Pak máme ještě El. To nemá žádnou spojitost. No letos vlastně kamarád mi zase naverboval, hele, pojedeme ve stejné sestavě jako na Gašer Brum, bude to parádní, bylo by škoda, kdyby zrovna ty chyby. My jsme na ten Gašer Brum odjížděli 10 lidech a 3 jsme se dostali na vrchol. A právě tady s tím kamarádem, se kterým já už jsem byl na vrcholu Manáslu, na vrcholu Gašer Brumu, jmenuje se Martin Xandre z Brna, tak mi říkal, hele, pojď na Broad Peak, pojedeme ve stejné sestavě, bylo by škoda fakt, kdyby ty zrovna chyběl. Tak jsem říkal, hele, Martine, co s tím mám dělat, tak prostě to musím nějak dojednat v práci, musím to dojednat doma a musím na to sehnat peníze a nějak to půjde. No tak samozřejmě odjeli jsme na Broad Peak a byl jsem tam já a Martina a 7 úplně cizích lidí, jo. Takže takhle to vypadá, když se necháte do něčeho navrtat, co vlastně ve výsledku vypadá úplně jinak. S mojí ženou je ta dohoda občas někdy složitější v určitých ohledech, takhle jsme se třeba domlouvali na to, když jsme šli někdy před 2 měsícema do divadla, jo. Takže my si takhle jako napíšeme zprávu, chvilku trvá, než si to vykomunikujeme, ale zase řekněme, ta komunikace v momentě, kdy chci jet na ty hory, tak ona je v tomhle tom nesmírně benevolentní a ona vlastně a chápe to moje, řekněme, dobrodružné srdce a vždycky každý 2 roky říká, hlavně už zase jeď, protože to se mnou není doma k vydržení, takže i tímto jich chci vlastně trošku poděkovat za to, že vlastně si můžu plnit svoje sny, protože není to asi úplně jednoduché, z mojí maminky se vždycky na 2 měsíce stane alkoholik, moje žena, teď jsem pořídil děti, aby měla co dělat, takže je to takové, všechno musí být vyvážené. Takhle vypadá moje rodina v současné chvíli, máme 7letého Šimona, 5letou Adélku a to je vlastně poslední fotka, kterou jsem pořizoval doma před odjezdem na dovolenou. Samozřejmě to zbalení je věc, která trvá pár dní, protože už to mám docela rutinu. Občas prostě objevíte dítě v batohu, protože vás nechce pustit. Samozřejmě ten nátlak na to nejezdil je velký, ale já jsem se s tím naučil pracovat. Takže já už dokážu tady ty dětské fňukání naprosto ignorovat a vždycky odjet. Ani nechci, aby mě vyprovázali na letiště, protože já jsem jako hrozná citlivka na tohleto, ale doma to umím ustát. Takže máte takhle pár batohů, třeba těch 40-50 kg na osobu. Každý trošku a vyrazíte. To je fotka z letiště, kdy já jsem odlítal v první vlně. Já jsem tady a tady je Tomáš Turský a Lukáš Turský. A pro mě to byla taková záležitost, že přece jenom už to stojí hodně peněz, tak já jsem si naverboval sebou skupinu trekařů, které jsem tam provázel pod těmi 8000, byl jsem tam o pár dní díl s nimi. A vlastně bylo to pro mě i zdroj peněz a zároveň nová zkušenost toho, jak jsem se vlastně zaprůvodcoval v dalekém Pakistánu, v zemi, kde jsem byl předtím třeba jenom jednou v té oblasti a vlastně šel jsem jim ukázat všechny ty šutry a povídat si s nima. Bylo to takové jako i příjemné zpestření toho, než se člověk pustí do toho boje. A přece jenom ta nervozita tam samozřejmě je, protože nevíte, jestli se vrátíte domů, tak vlastně když tam máte takovouhle tu partu, tak si z toho můžete dělat i srandu. Tak kde leží Pakistán, si všichni tušíme, letěli jsme přes Istanbul, asi přes Dubaj do Islamabadu a pak vnitrostátním letem do severopakistánského města Skardu, což je spousta prachu, spousta špíny, 200 000 město, v letadle se motivujete různými filmy, John Wick, takže jeho 4. část, takže hodně se tam střílí, hodně
tam takové bezcitnosti, kterou si musíte do té hlavy dostat, protože nesmíte se nechat, řekněme, tak jako obelstít nějakou něžností, nesmíte moc přemýšlet na tom, co vaše děti, co vaše manželka a tak dále. Zkrátka musíte se stát do určité míry jakým robotem. Tak přiletíte do Skardu, Skardu vypadá takhle, je to asi 2000 metrů nad mořem, 200 000 obyvatel, je to takové hlavní správní město okresu Gilgit-Baltistán. Vystupujete z letadla a vlastně už cítíte, že jste na tom správném místě. Někdo říká, že leze do těch hor, do těch vysokých hor, aby vykročil ze své komfortní zóny a naopak jednou za čas do té komfortní zóny vstupují. Tak Skardu, krásné město, spousta troubení, spousta bordelu, spousta smogu. Takže tady si projdete těmi prvními počátečními průjmy, na to zůstáte tam třeba 2-3 dny a potom se vypravíte vstříc horám, které jsou zhruba třeba 200 km vzdálené od tohoto města. Samozřejmě za 100-dolarovou bankovku dostanete, já nevím, ještě možná třikrát větší paklík peněz, na kterých je pořád stejný chlap už mnoho let, takže politická situace zřejmě stabilní. Přivezou vám bágly, překontrolováváte, jestli máte všechno, co jste si doma zabalili, protože je to poslední místo, kde můžete vlastně něco nakoupit. No a to vlastně přijde ten den D, kdy vás jeepem odvezou na poslední místo, kam lze jeepem vůbec dojet a potom vás čeká zhruba týdenní pochod na místo toho základního tábora, kde vy trávíte přibližně ten měsíc života a kde se budete postupně pokoušet dobývat vaši vysněnou horu. Takhle vypadá vyprahlá poušť při cestě Pákistánem. Opravdu je to krajina taková měsíční, těžko srovnatelná třeba s ostatními státy. Něco podobného jsem třeba viděl v Indii, ale oproti těm ostatním státům v okolí je opravdu Pákistán mnohem jedinečný. Brodíte celou řadu neuvěřitelně divokých řek, všude padají kamení, sesuvy, takže občas prostě se musíte zastavit na pár hodin, opravit silnici. A putujete dál a dál. Tohle je zrovna případ toho, že se urvala silnice, najednou se vyrojilo asi 300 Pakistánců a neustálým házením kamenů spravili během 3-4 hodin silnici a mohli jste projet dál, ale přijedete za hodinu zase na další místo, kde ta silnice zase chybí. Takže Pakistán je země neomezených možností v tom, co tam dokáží místní lidé. Tady by samozřejmě trvalo tohleta záležitost asi mnohem víc, ale tam jsou vlastně přivyklí těm tvrdým podmínkám, takže si dokáží mnohem poradit. Jak jsem řekl, vy dojedete do nějakého místa, tady v tom je to město Askole, to je to poslední místo, kam je reálně možné i tím nejlepším jeepem dojet. A potom vlastně ten terén už je takový, že už vás čeká zhruba týdenní pochod, tady jsou vyznačeny přibližně kempy, kde každý večer končíte. Je to, ta vzdálenost je zhruba 20 km a je to takových 7-8 hodin opravdu tvrdého pochodu. Ukážu vám záběry. Na konci vlastně já budu pouštět ještě asi 18-minutový dokument, kde jsou zdokumentovány vlastně ty nejlepší momenty, co se týče videí, které byli schopni všichni účastníci expedice dát dokupy. No a tady vlastně po tom týdnu pochodu se dostanete do základního táboru pod Broad Peak, který už je asi hodinu vzdálen k základnímu táboru pod K2. A tady vlastně je to místo, které jste si vysněli pro tu vaši dovolenou. Během toho pochodu zejména do, řekněme, té horolezecké historie, tak je nesmírně poutavý v tom, že kolem potkáváte vlastně ty velikány, kteří tvořili horolezeckou historii. Jsou to 7-6 tisícové hory, které třeba nejsou úplně tak známé, nicméně nejlepší horolezci z celého světa v 60., 70., 80. letech vlastně tyto hory poprvé zdolávali. A jsou tady hory, které třeba nemají ani 8 000 metrů nad mořem. Jedním takovým typickým je Masherbrum 7821, takže téměř odpočívá hora, na které byl člověk na vrcholu naposledy v roce 1985. Od té doby tam umřelo 13 lidí. Ale zkrátka tím, že to nemá 8 000 metrů, tak se tam moc lidí nehrne. Mára Holeček se svojí partou tam byl, tuším, že 3-4 roky zpátky, také neuspěli opravdu. Těch výzev, které třeba nemají 8 000 metrů, ale jsou svojí náročností, převyšují i ty 8 000 vrcholy, tak těch je tady bezpočet. Tak, tam vypadnou nějaké fotky, ale nevadí, mám celou řadu. Takhle vypadá ten trek do základního tábora. Postupně se nám to takhle navyšuje, postupně jdete přes
to cesta, která je celá utvořena z prachu, máte neustále, máte prach úplně všude, nemůžete pořádně vidět, máte plnou pusu prachu. Dostáváte se, už vidíte tamhle vzadu na vás vykukují první vrcholky a tady je vlastně úpatí ledovce Baltoro, je to jeden z největších ledovců na světě, má asi 65 km a na konci ledovce Baltora jsou právě ty základní tábory pod těmi 4-8 tisícovkami, ke kterým vy míříte. Když už se dostanete na ledovec, tak samozřejmě tam už takové vedro není, ale vy začínáte vlastně v nesnesitelném vedru 40 stupních celý den, takže úpaly, různé nevolnosti, to je tam na denním pořádku a když jdete se skupinou trekařů, tak každý den vám vždycky někdo kolabuje, takže je poměrně složité vůbec koordinovat celou skupinu, protože přece jenom ta nesourodost potom se tam hodně projeví a vlastně večer počítáte, kolik vás vůbec došlo. Samozřejmě s váma jde kolona nosičů, kteří nesou jednak vaše věci, které potřebujete k lezení nahoře, ale samozřejmě vy tam budete potřebovat taky něco jíst a tak to jídlo často chodí s vámi, že jo? Je to nejlehčí varianta, takže je dobrý se úplně neskamaráděvat s těma ovečkama, kozičkama, to je prostě to, co tam všechno jde, protože každý den něco zmizí a je potřeba nasytit celou tu karavanu, která se s vámi táhne. Ups. Tak. Tady je pohled právě na některé tyhle velikány, možná někdo znáte pojem Trango Towers. To jsou tady ty dva špičaté vrcholy, které mají svoji výškou téměř 7000 metrů nad mořem a patří to mezi ty největší skalní stěny na světě. To jsou opravdu, opravdu horolezecké výzvy, které fascinovaly horolezce 70. a 80. léta. Se vytyčilo na tyhle ty dva vrcholy několik naprosto fascinujících cest. Třeba cesta, která vede tímhletím úbočím, tak tady je popsáno dvojice Rusů, která vlastně 19 dní neslezla do základního tábora, ale neustále kutala metřík za metříkem. Byl to taky jeden z těch prvních vrcholů, odkud lidé skákali, nebo který dlouho držel primát v tom, že to bylo nejvyšší místo, odkud lidé skákali base jumping. To je na takových těch, řekněme, vypadá jak netopír a skáče dolů, prostě něco úplně jako neuvěřitelného. Takže úplně to pro ten extrémní sport je ten Karakoram naprosto fascinující prostředí. Tak. Takhle vypadá ledovec Baltoro, tady máme zrovna ten vrchol Mašerbrumu, tedy téměř 8000 metrů nad mořem, je ten zobák na vrcholu. Skutečně těch vrcholů, které fascinují, je tam bezpočet. Ono je bohužel během toho treku většinou velmi špatné počasí, takže to, že vůbec něco vidíte, je velké štěstí. Zpravidla to bývá buď to brzo ráno, nebo někdy na večer, kdy se trošku roztrhá oblačnost, jinak vás čeká déšť, pak vás čeká sněžení. Přes den vás zase čeká třeba nesnesitelné vedro, je to opravdu z extrému do extrému a vy vlastně do poslední chvíle nevíte, jestli vůbec něco uvidíte. Takže když tam jede někdo na trek, tak je docela možný, že prostě neuvidí vůbec nic. My jsme měli celou cestu až do základního tábora, jsme měli počasí krásné, pak se zatáhlo a dalších 14 dní nebylo vidět vůbec nic, takže zpáteční cesta pro trekaře bylo jedno velké utrpení v neustálém sněžení. Vy se neustále blížíte tímhletím směrem. Broad Peak vykukuje tady, to už je vlastně naše vysněná hora, K2 je ještě tady někde za rohem. Tady vykukuje další 8000, tady ten malinký brdek, to je Gašerbrum 2, na jehož vrcholu jsem stál v roce 2021. A tady to je jedna z těch nejfascinujících hor, kterou vy vidíte celou dobu, jmenuje se Gašerbrum 4. Má 7970 metrů přibližně a v její čelní stěně, takzvaný Shine Wall, byla v roce, tuším, že 78, tak byla prostoupena tato cesta polsko-rakouskou dvojicí, která následně vylezla na ten nižší vrchol a už neměla sílu vylezt na ten hlavní vrchol. Nicméně tento výstup Vojteka Kurtyky tak je považován za nejfascinující horolezecký výkon všech dob. Takže pro na vás pořád kouká vlastně tuto stěnu potom prostoupili ještě dva Korejci, nicméně je to opravdu něco, na co vy koukáte s otevřenou pusou a říkáte si, že do toho se v životě nepustíte. Ale pak člověk se přibližuje a už je nabažen vlastně tím, co se všechno děje kolem a jak potkává ty horolezce, tak si říká, že by to třeba za to stálo. Od firmy Husky jsme nafasovali krásné stany, přestože třeba někdo s tou kvalitou není úplně spokojený, tak je to často tak, že poměr cena výkon je úplně to nejdůležitější, co vy vlastně během té expedice řešíte.
Vy máte vlastně zaplacený balíček služeb, který se skládá z toho, že v základním táboře je pro vás udělán stan, kde budete mít kuchaře, kde budete mít jídlo a kam se můžete z toho kopce vždycky vrátit, odpočinout si. Ale to, co děláte na to kopci, to už je vaše věc. Na to už jste si přivezli veškeré věci a vlastně to, jak se tam chováte nebo jakou strategii zvolíte, to už je čistě na vás. Jenom v tom základním táboře máte kuchaře, máte tam pověřence armády, který vlastně dohlíží na to, že neděláte nic jiného, než na to, že lezete na ten kopec, abyste tam, nevím, co si představují, že bych tam ještě měl dělat. Takže tam samozřejmě k vám, s vámi jde takováhle karavana oslíků, karavana nosičů, nesou vám stoly, nesou vám židle, nesou vám to, protože přesně se jako očekává, ten měsíc vy tam strávíte. Tady už je kamarád Tomáš, který bohužel se v té době rozváděl, doma tři děti. Stimul, tak jsem ho vzal sebou na 8000, jako co jiného, že jo? Takhle jako na rozptýlení. Tak pro mě to byl taky jako monstrózní zážitek, nikdy v takových vysokých horách nebyl. A pro mě to bylo takové i trošku jako velký závazek toho, že musím na něj dávat pozor. On neustále mě bombardoval s tím, že by rád někam jel, jako nebyl horami nepolíbený. Nicméně pro něj tohle byla opravdu maturita nad všechny maturity. No a tady už jsme vlastně v oblasti, která se nazývá Concordie, která je považována za jedno krásnějších míst na světě, co se týká okolních rozhledů. Tady před námi poprvé se objevila K2, tady vpravo vidíte, tady ty svahy už patří samotnému Broad Peaku, který byl naším hlavním cílem. Oblast Concordie je takovým střediskem, kam míří celá řada trekových skupin. Vlastně je to ten do základního tábora, který je přibližně někde tady, tak je to ještě třeba 5 hodin pochodu, jak vidíte, tak ten pochod není úplně jednoduchý, vy se neustále proplítáte mezi neuvěřitelnými muldami sesouvajícího se kamení, neustále tam proudí řeky, takže vy musíte hledat tu správnou cestu a když se vám to podaří, tak se zkrátka dostanete tam, kam chcete. Základní tábor pod Broad Peakem je ve výšce, nadmořské výšce přibližně 5000 metrů nad mořem a je to zhruba hodina pochodu do základního tábora pod, řekněme, tu známější horu a to je Chogory neboli K2, která se svou výškou 8611 metrů nad mořem představuje druhou nejvyšší horu světa. Cestou samozřejmě potkáváte i různé bizarnosti toho, že tam umírají ty zvířata, to je prostě asi daná daň za to, že prostě zkrátka terén je poměrně nevyspytatelný. O ty zvířata se tam relativně ty lidi starají, ale vždycky je potřeba na ty 2 měsíce v roce pro ty chudé lidi dát nějakým způsobem vydělávat, tak občas prostě tady jdete kolem odpaďáku, kde je hozená kráva. Bohužel to k tomu koloritu taky trošku patří a je pravda, že to, co mě tam hodně dralo vždycky za srdce, tak bylo vidět třeba nějaké trápící se zvíře, které dostane třeba koliku, tak co s ním tam asi můžou udělat, tak člověk šel prostě pryč, protože zkrátka vyřešit to v té době nejde. Tak a potom týdnu pochodu vy se dostanete do základního táboru pod Broad Peak a čeká vás zhruba 3týdenní až měsíční martyrium, kdy se pokoušíte vylézt na váš cíl. Základní tábor vypadá zhruba takhle, je to pár stanů, tady ty žluté jsou konkrétně naše, tady máme sprchu, někde tady byl záchod a pak tady byl jeden velký společenský stan, do kterého chodíme na oběd a vlastně čekáme, co nám počasí a co nám fyzická kondice dovolí. Jak se leze na takovou 8000, to je věc poměrně hodná velkému přemýšlení, kdo to nikdy nezažil, tak vlastně neví, jestli to zvládne, protože je to věc, která je hodně založená na tom, jaký máte správný genetický fond. To, že tam přijedete na trénování jako super atleti, ještě vůbec neznamená, že se vám podaří vylézt vůbec nad základní tábor. Zažil jsem už, pro mě je to třeba 12. expedice do takhle vysokých hor a zažil jsem opravdu velké kolapsy skvělých sportovců a vy k tomu musíte mít strašnou pokoru, protože přece jenom fakt nevíte, v jaké kondici vás daná hora zastihne. Jestliže máte 8000 metrů nad mořem někde tady nahoře a dole máte 5000 metrů nad mořem, tak vy samozřejmě nemůžete jít rovnou nahoru. Pro české horolezce je typické, že lezou bez kyslíkových přístrojů. Ať už historicky, nebo prostě historicky to bylo hlavně ekonomicky, dneska už je to spíš touha po nějakém extrémním dobrodružství, které není spojeno s nějakou pomocí, kterou vy úplně nepotřebujete. Samozřejmě budete mít mačky, cepín, ale nebudete mít ty kyslíkové lahve. Tak prostě půjdete nahoru a budete věřit, že jdete nějakým čistým způsobem. Vlastně lezení s kyslíkem už na začátku 80. let českoslovenští horolezci opouštěli, protože se to vlastně stalo něčím, co ten trend vůbec nepostihovalo. Bylo to něco, co bylo bráno jako určitá slabost nebo něco, co zkrátka už bylo ověřeno, že člověk dokáže v extrémních podmínkách přežít a ten kyslík zkrátka nepotřebuje.
A do dnešní doby vlastně ten kyslík používá 90% horolezců. Vy tam přijdete a vy jste naprosto za exoty s tím, že na ten Broad Peak tam v té době lezlo třeba 30 horolezců z celého světa a my jsme byli prakticky jediní, nebo ještě možná pár jedinců, kteří lezli bez kyslíku. A když přijdete pod K2, tam je třeba 1500 horolezců a z toho 1498 má kyslík. Jo, takže je to něco takového, co vám sice dává nějaký pocit toho, že je to bezpečné, že tam pravděpodobně nezahynete na nedostatek kyslíku, ale svým způsobem ten kyslík vám ubere z toho, řekněme, rizího práva na to, abyste se považovali za dobyvatele těchto hor. Říká se, že použití kyslíkového přístroje sníží výšku hory o 2 až 2,5 km, takže reálně potom lezete na nějaký 6000-tisícový vrchol, což je vlastně, kdybyste byli někde v Bolívii, tak je to hodně podobné. Tak a proč to tam takovou dobu? Jedna věc je počasí, které je tak nestabilní, že vlastně letošní léto bylo extrémně nestabilní, že vlastně nemůžete lézt každý den a hlavně vy musíte lézt pomalu a neustále se vracet. Vylezete do nějakého tábora, založíte tábor číslo 1, je vám tam blbě, slezete dolů. Další den se tam vrátíte, je vám trošku líp, přespíte tam. Další den se vypravíte do tábora číslo 2, založíte tábor, je vám blbě, se běhnete dolů. Tady 2 dny odpočíváte, pak jde zase do jedničky, do dvojky. Tam zjistíte, že je špatné počasí, takže třeba na týden se zatáhne, jenom sněží, takže zase utíkáte dolů. Takže potom vylezete do tábora číslo 3, tady jsme stavěli takhle 3 výškové tábory a z toho tábora číslo 3, třeba po těch nějakých 3 týdnech, když jste už aklimatizovaní, už to tělo vám říká, jo, už je to docela dobrý, že jste schopni tam třeba i normálně jíst, normálně spát, tak pokud máte zrovna štěstí na okno hezkého počasí, tak můžete zkusit se dostat k vrcholu. Což je třeba z toho tábora číslo 3, který je výšce 7000 metrů nad mořem, ještě pořádná štreka. Nám to potom ve výsledku ten vrcholový pokus až nahoru trval nějakých 13 hodin. Takže vzdálenost mezi těmi tábory je zhruba do těch 10 hodin. Samozřejmě, když to jdete opakovaně, tak tělo už je zvyklejší, chodí to neustále rychleji. Ale nám se třeba tady stalo, na 10 dní se zatáhlo a 10 dní jste v základním táboře. A během té chvíle vás ta aklimatizace úplně zase spadne a jedete úplně celé na novo. Nebo se stane, že přijde bouře a smete vám všechny stany. Takže vy musíte postavit všechny stany znova, musíte tam nanosit ty stany, samozřejmě pořád máte na zádech pořádnou dardu, co se týče váhy a neustále je to pro vás tak náročné, že ne každý to úplně ustojí. Já tím, že jsem měl za sebou historicky zkušenost z mnoha předchozích expedic, tak už se tomuhle tomu většinou směju a jak je člověk na to mentálně připravený, tak to zvládá docela dobře, ale taky si vzpomínám na svoje začátky, kdy jsem si říkal, to snad není možný, tohle už v životě nechci dělat. Ale řekněme, ta zkušenost už mě dohnala k tomu, že přesně vím, jak se v tu chvíli chovat, na co myslet a dneska už dokážu rutině v tady těch věcech docela dobře se orientovat. Ale vidíte třeba na těch lidech, kteří tam přijedou a tu předchozí zkušenost úplně nemají, jak s tím hodně zápasí, jak je to pro ně mentálně strašně náročné, jít tou samou štreku 3x, 4x. To je prostě během té expedice půlka lidí odpadne díky tomuhle, že si říká, že už v životě do takové pakárny nepůjde. Asi 95% horolezců, kteří se jednou pokusí o 8000, už v životě se o žádnou další nechtějí pokoušet. Já jsem svým způsobem trošku výjimka, ale je to asi, musíte mít na to svým způsobem v tu chvíli umět si dobře asi vyprázdnit hlavu. No. Tak, takhle vypadá Broad Peak. Většinu času ho nevidíte vůbec. Ten tábor číslo 1, který stavíte, tak je přibližně někde tady, takže vy vidíte jenom část té hory. A vlastně ty dny, kdy je hezké počasí a kde vy můžete reálně lézt i v těch vyšších partích, moc není. Broad Peak je hodně strmý, takže když napadá hodně sněhu, tak vy musíte ještě pár dní čekat, než to všechno sedne, protože padá neskutečné množství lavin. Vy se snažíte samozřejmě chodit cestami, kde ty laviny úplně nejsou, ale občas prostě ty tlakové vlny a ten prachový sníh, tak tomu se úplně nevyhnete a vy budete doufat, že vás to netrefí. Samozřejmě tyhle ty hory jsou plné nešťastných událostí. Tady to je zrovna příběh, který docela dobře protkal tu naši expedici. Macej Berbeka a Tomek Kovalsky byli 2 špičkoví polští horolezci. Macej Berbeka byl už až velmi zkušený horolezec, který v roce 1986, když byla zimní expedice, leze se v létě, leze se ale i v zimě, to dělají hlavně Poláci, to jsou jako v tomhle pro ten studený odchov, to jsou jako neuvěřitelní blázni, tak oni se snažili většinu 8000 jako prvovýstupem, snažili dobít i v zimě. A v roce 1986 Macej Berbeka byl v zimní expedici na K2. A když viděli, že to je úplně beznadějné, tak Macej Berbeka se sebral a šel na ten sousední Broad Peak.
A on vylezl téměř na vrchol, ale tam nevěděl, vlastně neměl tu znalost té topografie hory, že tam vylezete na takový předvrchol, pak musíte kousek dolů a pak musíte na ten hlavní vrchol, který má asi o 15 metrů víc. A on v tuhle tu chvíli vylez na ten předvrchol, myslel si, že je na hlavním vrcholu. Bylo to v roce 1986. A zjistilo se, nebo poté, co slezl a popsal svůj výstup, tak bylo všem jasné, že nebyl na hlavním vrcholu. Toho 30 let deptalo. A v roce 2013, když už mu bylo téměř 60 let, tak se dostal jako mentor do čtyřčlenné polské expedice, tři mladí vlčáci a Macej Berbeka. A dostali se vlastně do situace, že se Poláci pokusili poprvé v historii, do té doby nikdo skutečně v zimě ten Broad Peak nevylez od toho roku 86. A v roce 2013 ta čtyřčlenná polská expedice byla úspěšná. Všichni čtyři ti Poláci se dostali na vrchol, ale při sestupu Macej Berbeka i Tomek Kowalski zemřeli. Macej Berbeka se nikdy nenašel. To tělo je tam prostě pochováno, pravděpodobně spadlo na druhou stranu do Číny, to vám ukážu záběry, tam prostě ho nikdo nikdy nenajde. Tam končí většina obětí Broad Peaku, to je prostě taková strmá stěna do na věčnost zkrátka. A Tomek Kowalski vylez na vrchol a umřel při sestupu. Umřel při sestupu a jeho tělo tam zamrzlo nedaleko výstupové cesty. Součástí nebo paralelně vůči té naší expedici, tak tam bylo pár zkušených Poláků, kteří vybrali peníze na to, že šli to tělo z té výstupové cesty, vysekat ho z toho ledu a pohřbít ho do jeskyně, kterou tam měli vytipovanou, aby zkrátka jeho duše našla pokoje. Takže Tomek Kowalski, který tam zahynul ve svých 27 letech, tak skutečně v jednu chvíli, když jsem stoupal k vrcholu, tak najednou vidím ty boty přehozené přes kámen a za mnou gestikulují Poláci, to je ono. Proto tam přišli, sundali ho a takhle pětně pohřbili. Takže to byl jeden z těch příběhů, který se prolínal i s naší expedicí. Je tam celá řada, tam vlastně pod K2 je obrovský hřbitov, který připomíná celou řadu horolezců, kteří našli svůj osud právě na K2 nebo na Broad Peaku. Tady pro mě taková trošku i v současné době neuvěřitelně nepochopitelná záležitost. Alison Jane Hargreavesová, žena, která vylezla v roce 1995 na Everest. A to bylo v květnu a v srpnu se vydala na K2, vylezla nahoru a při sestupu zahynula. Tady ten příběh je zajímavý v tím, že ona měla doma dvě malé děti. Jo. Měla holčičku a chlapce 4 a 5 let a její syn Tom v roce 2018 jako velmi, velmi řekněme, ambiciozní alpský lezec se poprvé vydal do Himalájí, vydal se na Nanga Parbat a zahynul tam. Takže řekněme, tady mě na tomhle tom fascinuje věc, že vlastně přesto, že on svoji matku neznal a přesto, že k tomu lezení vůbec nebyl nějakým způsobem veden, motivován, tak stejně si ho to našlo. Že vlastně ta genetická predispozice pro takhle extrémní podniky přece jenom asi někde v té hlavě je a přestože on tu maminku vlastně neznal, tak stejně ho potkal úplně stejný osud. My jsme při letošní expedici na Broad Peak potkali ještě Toma Lafayera, což byl 20-letý klučina, kučeravé vlasy, žádné fousy, vlastně ještě tady akné. A já jsem říkal, já tvoje jméno znám, protože jeho otec v roce 2002 zahynul při zimním výstupu na Makalu. Jo, při solo výstupu na Makalu, takže úplně extrémní podnik. A on říkal, no, a mě byl jeden rok v té době. Takže zase jako příběh, který vlastně toho člověka nějakým způsobem definuje, že ta genetická dispozice pro tyhle ty věci, přestože třeba toho rodiče vedle sebe nemá, který by ho do toho vedl, tak asi v tomhle tom ta spojitost existuje. Ali Sadpara, nejslavnější pakistánský horolezec, který zahynul na zimní K2 před 3 lety. S chodou okolností já jsem letos stoupal k vrcholu Broad Peaku s jeho synem. Založili jsme základní tábor, kde jsme trávili toho času bohužel docela dost, protože nestabilita počasí nic jiného neumožňovala a když to šlo, stoupali jsme nahoru, stavěli tábory a doufali, že vlastně v nějaký ten vhodný okamžik budeme třeba v tom nejvyšším táboře a budeme moct zaútočit sami na samotný vrchol. Tady to je pohled ze spoda, že ono to trochu zkresluje, že odsaď to je 3 kilometry nahoru, ale třeba odsaď je to kilometr nahoru. Jo? Takže ono, samotný vrchol není vidět, on je tady za horizontem, ale je přibližně někde v této oblasti, ale vypíná se takový špičatý zobák úplně dozadu. Budete to potom krásně moc vidět na tom filmu, který vám chci promítnout. V tom základním táboře, co tam děláte?
Já vždycky na hodinkách je tam ten krokoměr, tak tady člověk jako ví, že za normálního provozu udělám třeba 12 000 kroků za den, když normálně funguju v práci, a tady jsem měl třeba 120 kroků za den, že? Protože jsem se šel maximálně vyčurat a jinak jsme trávili dny v tom společenském stanu. Naštěstí tam fungují generátory, takže tady zrovna vidíte, koukáme na roky. Takže pro mě se stalo takovým vlastně koloritem tady těch expedic to, že si tam taháme filmy, které člověka hodně motivují. Takže jsme skoupili všechny díly Ramba, všechny díly Rockyho, Komando, Predátor, jo? Prostě takové ty naprosté klasiky, které my jsme měli v expedici. Nás bylo 9 Čechů a 1 Američanka. A ta Američanka jednak to byla prostě holka, co cvičí jógu, vegetariánka, prostě všem taková trošku jako odlišná a neměla ráda krev, jo? Tak ona se s námi vždycky dívala na ty filmy Do první mrtvoly. Což samozřejmě u těch filmů to většinou ani neprojde přes titulky. Ale tak se z toho dělali srandu a myslím si, že bylo potřeba tím takovýmhle způsobem stmelovat, protože skutečně mám z toho začít. Kamarád Tomáš tady za toho slunečného, který šel jednou za uherský rok, tak tady se fotíme takhle s krásnou K2, protože neustále vy tady lezete na Broadpeak a celou dobu koukáte na tu K2 a říkáte si, jo, tamhle tudy. Jenomže pak přijdete do toho základního tábora, tam vidíte ty neony, tam vidíte ty yoga stany, tam vidíte ty milionáře, miliardáře, spoustu Rusů, jo, a prostě takové to úplně neuvěřitelné, řekněme takové to civilizační nepříjemné klima, to Monte Carlo, které tam vůbec nepatří. A říkáte si, že vlastně jako ne, že asi jako nechcete. Na K2 samozřejmě můžete jít s různými cestami. Nejčastější je ta cesta zhruba tady přes Česenův pilíř, a nebo přes Ambrosio žebro, přes Česenův pilíř se už dneska prakticky neleze, protože je to hodně nebezpečné a přes Ambrosio žebro lezou úplně všichni. A je to vlastně to jediné, co je relativně bezpečné. A to byl jako hlavní důvod, proč jsme na tu K2 nakonec nešli, protože když se máte zařadit do toho proudu těch, řekněme, turistů, tak opravdu nechcete. Ta hora je úplně bezcenná, ta hora je v tuhle chvíli naprosto znásilněná. Všechny ty klíčové úseky jsou tam pověšené žebříky a hlavním cílem těch obrovských agentur, které tam stáhnou nejlepší šerpy v Nepálu, protože v létě se v Nepálu neleze, tak je cílem prostě nastrkat ty svoje klienty nahoru, protože z toho mají obrovské množství peněz. V tom základním táboře samozřejmě hrajete karty, pořád něco pijete, pořád něco jíte, ale vlastně ten život je hodně, hodně jednotvárný. V noci je tam ještě strašná zima, takže vy vlastně jste pořád v oblečení i v tom, v čem půjdete na samotný vrchol. To jsou teploty třeba kolem minus 40 stupňů Celsia a v tom základním táboře je to třeba minus 10, jo? Ale samozřejmě jak to tělo chřadne, jak už jste zdecimovaní i třeba z toho treku, že i ten trek je sám o sobě náročný, tak přece jenom jako na sobě cítíte, že to tělo se dostává do nějakého takového marazmu, protože přece jenom vitamíny chybí, minerály chybí a všechno to je všechno trošku jako na houby. No. Tady jsem chtěl ukázat, že s námi byl i Lukáš. Lukáš je můj kamarád, který se mnou stál na vrcholu Nanga Parbat a tady to byl zrovna takový příběh toho, že on si pořídil mladou manželku a pořídil si s ní miminko, které se mělo narodit asi 4 dny poté, co jsme plánovali se vrátit domů. Takže on byl celou dobu v takové tenzi a myslím si, že to byl taky hlavní důvod, proč to celé odpískal a vrátil se takhle krásně vyhublý domů. A vlastně jsme přijeli domů, takže jsme všichni byli takový zdecimovaní, šli jsme to miminko zapít, takže jsme si každý dali 2 panáky a byli jsme úplně na kaši, protože zkrátka ta naprostá izolace od jakýchkoliv radovánek, včetně alkoholu v Pakistánu, kde je naprostá prohibice, tak opravdu má na to tělo neuvěřitelně devastující účinky. Tak tohle je tábor číslo 1. Ty pohledy z těch táborů jsou naprosto nádherné, když je hezké počasí. To hezké počasí, jak jsem říkal, moc často není, ale když už se podíváte, tak tohle je prostě nádhera, kvůli které tam jedete. Tady postavili jsme si stán, je to na takovém orlím hnízdě, takže když uděláte krok dopředu, tak letíte kilometr dolů a tady vidíte ty nádherné kolejnice, které tam vytváří ten postupující ledovec. Tady zase pohled z tábora číslo 1 na K2, kterou máte pořád jako na dlani. No a takhle vypadá ta samotná cesta. Jsou tam zbytky lán, nějaká lana jste přitáhli. Spousta nebo část toho terénu je zkrátka, řekněme, takový choďák, kdy se jenom brodíte v hlubokém sněhu a pokud úplně nebrkáte, tak máte docela dobrou šanci, že se vám nic nestane. Ale jak se kumuluje ta únava, tak i na takovémhle terénu, který může být třeba zledovatělý, tak může samozřejmě ten nepříjemný pád přijít. A je opravdu na uvážení každého, jestli se do toho pustit. Ne každý den, i když je hezké počasí, tak může každý jít nahoru, protože zkrátka probudíte se a zjistíte, že to ten den prostě nejde.
To je tábor číslo 2, zase jako podobná scénérie, zase koukáte na tu K2, říkáte si sakra, to je prostě, to je takové jako šlápnout si na ten vrchol by bylo hezké. No a potom tam přijdete třeba po pár dnech, opravujete stany, ono tam většinou nasněží, tím jak je to hodně, hodně prudké ty svahy, tak to sněhu se tam tolik nedrží, ale skutečně ty laviny dokáží decimovat celé tábory. Vy třeba přijdete do tábora, kde bylo postaveno 10 stanů a žádný stan tam není. A ti chytřejší, ty aspoň sundají tyče, sundají lana, udělají tam nějakou značku a potom vám trvá třeba jenom 3 hodiny kopat a najdete ten svůj stán a můžete ho znova opravit, což jsme neustále byli nuceni dělat, protože jinak bychom asi se z toho úplně zbláznili. No tak tady můj úsměv. Co se týče vybavení, tak samozřejmě můžete nakupovat za desítky tisíc, můžete nakupovat za stovky tisíc. Krásné rukavice, které má od svých 12 let. Takhle si je krásně zatejpoval lepící páskou z Lidlu za 15 korun. Takže ne vždycky je potřeba mít úplně super vybavení a na tom to je i třeba to hezké. Že já taky jako občas nechci mít nic společného s těmi moderními technologiemi. Chci si do určité míry jako uchovat nějakou takovou tu ryzost toho, jak se lezlo třeba v 80. letech, takže si třeba vezmete ten vlněný svetr nebo prostě vezmete si nějakou část starého vybavení, nemusíte mít úplně všechno to top. Někteří horolezci jsou úplně jako fakt máklí tím, že lámou žičky, že prostě lámou zubní kartáčky a snaží se mít řešit každý gram třeba na stanu. Dneska se vyrábějí stany, které mají třeba 800 gramů, jo. My tam táhneme tu 4-kilovou nálož. Ale jako svým způsobem nám to nevadí, protože já si vždycky říkám, že ten kopec si člověk musí zasloužit. Nejenom tím, že se bude snažit všechno takhle jako ohlodávat, ale že opravdu musí si to oddřít, musí si oddřít ty vynášky a teprve díky tomuhle tomu vlastně se zocají na takovou míru, že dostane to právo k tomu, aby třeba v ten den D se dostal do toho nejvyššího tábora a měl možnost zautočit na vrchol. A je řada fotek vlastně z těch výstupů. Často to je tak, uděláte 5 kroků, minutu, odpočíváte. Ten terén je různorodý v tomhletom. Někdy to jde líp, někdy to jde hůř. Vy třeba do toho tábora číslo 1 na poprvé jdete třeba 8 hodin. Když to jdete na počtvrté, tak to jdete třeba 3 hodiny, protože už jste na to přivyklí, nemáte třeba takovou zátěž. Důležité je chodit třeba v noci nebo brzo ráno, když je terén stvrdlý, protože se tolik nepropadáte, jinak pokud máte jít terénem, kde se celý den propadáte po pást, kolik toho asi ujdete? To ujdete 200 metrů, ale ty vzdálenosti jsou reálně třeba 3-4 kilometry mezi tábory, takže potom je to samozřejmě i na tom odhadnout to, kdy vyjít a kdy se vrátit. Občas najdete stan, občas nenajdete stan, tady to je zrovna jeden z těch lepších případů. Občas doufáte, že vlastně ty poryvy větru, které tam jsou opravdu extrémní vichřice, takže vám nepolámou stany a občas prostě máte smůlu, občas máte štěstí. Tady zrovna Tomáš byl jedním z těch, kteří je vynikající sportovec, ale bohužel ta genetika úplně v tomhletom se s ním nepotkala. On vylezl do 7000 metrů. Já jsem byl rád, že se vrátil v pořádku domů, protože pro něj to byl opravdu očistec na všech frontách. A to nejenom pro něj, ale i pro řadu dalších účastníků expedice, protože zkrátka, když si někdy vyzkoušíte podobné martýrium, tak je to opravdu velká pakárna, na kterou musíte mít nejenom fyzicky, ale hlavně mentálně. Když někam přilezete, tak stavíte stany, což vám vytvořit plošinu, takovéhle třeba zledovatele sezdovce, trvá třeba 4-5 hodin. Takže vy jdete třeba 8 hodin, jdete do nějakého tábora, tam přijdete, máte na batohu lopatu, máte na batohu cepín a trvá vám několik hodin usilovného kopání, než uděláte plošinu, na které můžete postavit stan. Což samozřejmě každý, kdo tam přijde, tak by se nejradši lehnul a umřel. Ale musíte mít sobě určitou disciplínu, která vlastně vám nic jiného nezbývá, protože když zajde sluníčko, tady sice má na sobě péřovku, péřové kalhoty, ale tady máte teplotu třeba kolem nuly. A když zajde sluníčko, tak máte z toho během půl hodiny třeba minus 30. Takže se dostanete do takového extrému, že pak neuděláte už vůbec nic. Takže když zajde sluníčko třeba kolem 5 hodiny odpoledne za horizont, tak najednou už musíte mít všechno vyřešené. Musíte mít postaveno, musíte být navařeno, neustále musíte rozpouštět sníh, abyste zavodnili organismus, protože pak snižujete riziko trombózy, riziko nástupu vysokohorské nemoci, která by vás vlastně mohla poslat na věčnost. Tomáš si to opravdu oddřel a na ten vrcholový pokus už vůbec potom nešel a radši jel domů za rodinou, což vlastně kvituju i s povděkem, že našel svůj strop, ale už mě pořád píše, kam pojedem příště. Lukáš ten to taky moc úplně nedával, takže ten se taky úplně nepotkal s formou.
A potom vlastně došlo k tomu, tady to je záběr z tábora číslo 3 ve výšce 7000 metrů nad mořem, je tam spousta starých roztrhaných stanů, tady vidíte zrovna zase ten Masherbrum, už několikrát zmiňovaný, tady vzadu vidíte Nanga Parbat. No a vlastně do toho tábora, na ten vrcholový pokus, do tábora číslo 3 už nás dochází pouze pětice z těch 10 původních členů expedice. Byli jsme tam 3 muži a 2 ženy. 2 ženy, jedna Pavlína Adam se svou americkou kamarádkou Sarah Kruger. To byly holky, které předtím strávily celé jaro v Jižní Americe, kde slezly, udělali nějaký rekord, že vylezly na 6 tisícovek během 6 dní. Takže opravdu nadupané 2 holky, které vlastně se k naší expedici připojily na poslední chvíli, nicméně ukázaly jako velký morál, že to opravdu není záležitost jenom mužů, i když ten testosteron byl tam jako cítit na každém kroku, bohužel, někdy. Ale tak, když si pouštíte ty filmy, co si tam pouštíte, tak ono to ani jinak nemůže být. Takže tohle bylo vlastně v poslední chvíli, kdy už jsme se rozhodovali, že půjdeme na ten vrcholový pokus. Tomáš se už s náma loučí, Lukáš ani nevylez ze stanu a tady nás šlo 6. Petr to asi za 200 metrů otočil, protože už taky zkrátka toho měl plné zuby. Lukáše jsme ještě na poslední chvíli zbudili, aby jsme se s ním rozloučili a vyrazili jsme na ten vrcholový pokus. Jdete do tábora číslo 1, další den do tábora číslo 2, další den do tábora číslo 3, protože jsme věděli, že zhruba za 3 dny se otevře asi 1,5 dne hezkého počasí kolem vrcholu, kdy ustane hlavně silný vítr a vy budete mít možnost podívat se při dobré konstelaci i z vrcholu Broad Peaku na svět. Takže tady vidíte zase tábor číslo 3, tady zrovna sedím já po úmorném dni a tady se střídáme ve vykopávání stanu a úpravy plošin, protože přece jenom, když vám něco tady sleze dolů, tak už to samozřejmě nikdy nenajdete. Stmívá se a k vrcholu se chodí zpravidla v noci. Protože v Karakorámu bylo letos velmi špatné počasí, tak těch opravdu oken pro otevření se cesty k vrcholu, tak bylo velmi málo, tak se v tom táboře číslo 3 v ten den nakupilo asi 15 horolezců, včetně tedy naší pětice, s tím, že společně vyrazíme k vrcholu. Někdo vyrazil třeba už 9 večer, protože ta cesta k vrcholu může trvat někomu 8 hodin, někomu 15 hodin, někomu 20 hodin, nikdy nevíte. My jsme s Martinem vyrazili úplně poslední, vyrazili jsme někdy o 2:30 ráno, ale třeba v 6 hodin ráno už jsme byli na čele toho pelotonu. Takže takhle si jenom můžete představit, jak je hrozně těžké prošlapávat ten terén. A vlastně za 3 hodiny jsme dohnali ty, co vyrazili třeba 6 hodin před námi. Jo, takže jsme najednou byli na čele a prošlapávali jsme my, plní elánu a bohužel jsme viděli, jak zbytek naší, nebo nejenom naší expedice, tak postupně ztrácí a nakonec jsme k vrcholu docházeli vlastně až pouze ve 4 lidech. To jsem to já, Martin, a pak to byl právě Said Satpara, což je syn toho legendárního pakistánského horolezce, který tam táhl svoji ruskou klientku, která ověnčena kyslíkem a nejmodernějšími technologiemi stoupala po jeho boku jako klientka, která si za to zaplatila velké množství peněz. Takhle tady ještě momentka z táboru číslo 3. Pavlína Adam byla jedna z těch, která vlastně z toho tábora číslo 3 vůbec nevyrazila, protože bolesti hlavy, které jsou spojeny právě se špatnou aklimatizací, taky vlastně už v noci utvrdili o tom, že nahoru to vůbec nemá smysl zkoušet, že by to mohlo zkoušet skončit velkým neštěstím. Tady vidíte různé tyčinky, salám. Vlastně v tohleté schopen sníst. Není to o tom, že jíte to, co má největší energetickou hodnotu, ale jíte to, co do těla vůbec jste schopni dostat. Ale v tu chvíli jsme měli ještě štěstí, že tam toho jídla jsme měli docela dost, že prostě zkrátka nejhorší, když vám to jídlo úplně dojde, to jste pak demoralizováni a všechno je špatné. O 1:30 v noci jsme tady s Martinem vyrazili z tábora číslo 3 k vrcholu a takhle zhruba vypadá ta cesta. Tady před náma je právě ta skupinka Poláků, kteří se jdou vyzvednout tělo Tomáše Kovalského. Velmi brzy jsme je dohonili a vystoupáte tady do toho sedla a z toho sedla vás čeká ještě asi 7-hodinové martýrium k vrcholu, pokud budete mít zrovna to štěstí. Ty záběry jsou opravdu velmi krásné. Tady to už je třeba téměř východ slunce, tohle je třeba v nějakých 5-6 hodin ráno, kdy tady už jsme na čele, tady vlastně tohle jsem fotil já, tady za mnou už Poláci, už jenom ve dvojici, potom Pakistánec někdy se objevil za chvilku, takže už to bylo velmi rozdrobené, my jsme v dálce. Tady vidíte zbytky stanů, tady je tábor číslo 3, takže vlastně tady ta cesta sem to trvá třeba nějakých třeba 5 hodin a vy se blížíte k tomu sedlu a bohužel jako jsme do vysílaček dostali zprávu, že Honza Červenka otáčí, že Pavlína vůbec nevyšla, že Sarah hodně ztrácí a vlastně s Martinem v tu chvíli jsme věděli, že musíme zůstat nejlépe u sebe, protože
protože jeden do druhého jako neuvěřitelně motivujeme v tom, že vlastně otočit je hrozná slabárna a že bez vrcholu vracet se domů by bylo opravdu pro nás prakticky nesnesitelná bolest. To je samozřejmě vtip, ale trošku to tak máme. Tady jsem já, tady před mnou Polák. A neustále se. Tady to je plné trhlin, takže vy občas někam zapadnete po ramena, trvá vám třeba půl hodiny, než se vyhrabete. A je to neustále takové jako hraní si s osudem. No a pak dostoupáte do toho sedla a teď směrem ke mně je to k hlavnímu vrcholu a tady to je centrální vrchol Broad Peaku, ten má taky přes 8000 metrů nad mořem. Na vrcholu v historii bylo asi 8 horolezců, včetně takových S jako je Kurtika nebo Kukučka. Ale tam jsme se nevydali. Na druhou stranu se padá do Číny a my jsme se vydali potom hřebonu k samotnému vrcholu. Tohle je 8 hodin ráno a tady jsme poprvé viděli sluníčko, protože ono vychází z druhé strany, takže jsme se trošku ohřáli. To je opravdu velmi někdy těžké vůbec přežít tu samotnou noc, protože ta teplota, když máte minus 30, minus 40, tak samozřejmě mrzne vám úplně všechno, takže vy musíte být i důslední v tom, že neustále cvičíte prsty na rukách, na nohách a neustále vlastně obnovujete ten krevní oběh. Vy samozřejmě do určité míry. Stejně jste omrzlí úplně pořád, ale víte, že když ráno vyjde to sluníčko, tak v této chvíli už zase máte pomocníka, který vám pomůže s tím rozmrzáváním. Pohled z toho sedla, tady je ten předvrchol, kde předtím, jak jsem vykládal o Maciu Berbekovi, tak on vylezl na tady ten předvrchol, takzvaný Rocky Summit, který svojí výškou asi 8037 metrů nad mořem tvoří teprve předvrchol tomu hlavnímu vrcholu, který je asi o těch 14-15 metrů vyšší. Bohužel tady musíte sestoupat dolů a zase nastoupat nahoru, je to zhruba nějaká dvouhodinová štreka, ale když tu horu neznáte, tak prostě skončíte na tom prvním, protože se vám nezdá, že je to někde vyšší. Tohle je jediná fotka, kterou já jsem pořizoval, když jsme se rozloučili s Poláky a tady v té oblasti byly vidět ty nohy Tomáše Kovalského a když jsme se vraceli, tak už tam nebyli a Poláci nám jenom potvrdili, že jejich mise se podařila. Opravdu jdete neustále po převěji. Když spadnete, spadnete do Číny a nikdo vás nikdy nenajde. Takových osudů se tam stalo bezpočet. Pravděpodobně tam skončila i česká horolezkyně Hofmanová, která je jedinou českou pokořitelkou Broad Peaku. Před námi tam vlastně na vrcholu stálo 10 českých nebo československých horolezců a ona se dostala na vrchol, ale už se nikdy nedostala zpátky. Spousta horolezců, kteří zemřou na Broad Peaku, tak propadne tou převěji, která vlastně je nafoukaná, ten nafoukaný sníh, který občas někde povolí, když na to svítí takhle sluníčko a prostě občas někdo propadne do Číny a nemáte šanci, aby vás někdo někdy zachránil či vůbec nalezl. Tady můžete vidět Gašerbrum 1, tady můžete vidět Gašerbrum 2, další dvě osmitisícovky. Na té dvojce jsme vlastně stáli dva roky předtím a koukali jsme na Broad Peak, tak teďka jsme to měli takovéhle vice verza. Tady si můžete jako představit, jaké to bylo asi drama, jak se vlastně člověk cítil, když chodil po té převěji a říkal si, že ten krok může být možná poslední. Samozřejmě snažil se držet nějaké skály, ona tady vpravo trošku to chybí, ale tam jsou vidět určité skální výstupky, ale vy nikdy nevíte, kdy ta skála končí, nebo jestli ta skála je takhle členitá, takže bylo to do určité míry, jsme se tomu museli až smát, jak to bylo takový jako velký adrenalin. Já mám kamarádku, která lezla na Broad Peak dva roky zpátky. A ta právě skončila na Rocky Summit a říkala, že už na to neměla nervy, protože během toho dne propadly 3 lidi do Číny a vlastně nikdy nevíte. My tím, že jsme šli první na čele, tak jsme tu zkušenost neměli a tak nás to svým způsobem, nás, jsme byli uchráněni, bylo takové milosrdné, protože jsme si říkali, že to je jako celkem bezpečné. Tady vidíte kyslíkovou lahev, kterou tady nechal. A tady to už je pohled z toho Rocky Summit, kde už lidi, vlastně vidíme k tomu hlavnímu vrcholu. Takže vy se snažíte držet těch skál, protože přece jenom tady nikdy nevíte, kdy ten sníh povolí a s tím už byste pravděpodobně nic neudělali. I když jste tam ve dvou, tak nemůžete čekat, nebo byli jsme tam čtyři teda výsledku, nemůžete čekat, že vás někdo bude zachránit, protože tím, že se pustíte do okolí, tak vlastně ohrozíte vážně i sami sebe. Tohle je té Číny. Naprosto fascinující scenárie, které ovšem jako budí hrůzu. Ale když už se podíváte zpátky do Pakistánu, tak tam už to vypadá trošku benevolentněji, ale samozřejmě ten krpál, který se tady pod váma nabízí, tak je zase, tak je, tam byste to taky asi nezastavili. Vyšli jsme o půl druhé v noci a
V 1 hodinu odpoledne jsme s Martinem, který na mě počkal 5 metrů pod vrcholem, tak jsme společně dokráčeli na vrchol 8000 Broad Peak. Vlastně paralelně s námi tam docházel Said Sadpara se svou ruskou klientkou, takže jsme tam aspoň byli takhle ve čtyřech, že jsme se mohli nechat vyfotit. S Martinem jsem byl na 3. expedici na 8000 a ve všech 3 případech jsme spolu stáli na vrcholu, což je naprostý unikum. Tím, že vlastně úspěšnost třeba na Broad Peaku je kolem 10-15%, to znamená, že 10% lidí, kteří se o tu horu pokusí, se reálně dostanou na vrchol, tak my vlastně mám za sebou 4 expedice, 4x jsem byl na vrcholu, Martin má 3 expedice, 3x byl na vrcholu a už plánujeme, kam pojedeme příště, protože přece jenom nám to nějak jde a ještě máme na to asi docela mentální a fyzické síly, abychom se ještě podívali někam trochu dál. Tady za náma vidíte tu K2, která samozřejmě nás tuhle tu chvíli pořád neustále zajímala a věděli jsme, že až slezeme dolů, tak o ní budeme poměrně intenzivně debatovat, ale z těch důvodů, co jsem tady nastínil, tak nechtěli jsme se toho znásilňování hory úplně účastnit. Poprvé jsem stál na 8000, když bylo hezky. Bylo relativně bezvětří, neříkám, že bylo teplo, ale člověk tam má rozteplou péřovku, která sice do -40, ale přece jenom byli jsme spocení, protože to slunce je tam opravdu neustále jste vystavení tomu extrémnímu slunci, takže jste spocení, zároveň vám zima, je to taková kombinace všeho, jste vyčerpaní, už nemáte co k pití, protože to všechno vypijete a jste vlastně odkázáni na to, že máte někde 1-2 tyčinky a doufáte, že ten sešup dolů bude rychlejší. Takže nahoru jdete třeba 13 hodin, zpátky ke stanu jdete třeba 8 hodin, takže ten den po tom vrcholu vypadá tak, že vlastně přecepněním byste měli teoreticky dorazit zpátky ke stanu v těch 7000 metrech. No, takhle jsem z toho udělal trošku rodinný výlet, aby rodina nebyla ochuzená, tak vzal jsem fotku našeho psa Manáslua a tady vlastně ta fotka, kterou jsem vám ukazoval na začátku, abych vlastně doma ospravedlnil, že jsem s rodinou nikde úplně nebyl ten rok. No a byl čas udělat si i takové jako skryté přání toho, že se vyfotíte na vrcholu 8000 do půl těla. No a i ten sestup je samozřejmě náročný, hlavně psychicky náročný a vy jdete po té předjeji, tady zase můžete vidět vlastně, kudy jdete. A je to opravdu, když jdete dolů, tak ať chcete nebo ne, tak těch sil už moc nemáte a hlavně pořád neustále už brkáte o ty nohy, protože už vlastně ten, řekněme, ten syndrom takového toho odbřemení, že už máte za sebou ten vrchol, tak i přesto, že to víte, že to je nebezpečný, že ten při tom sestupu, 80% horolezců zahyne při sestupu. Tak přece jenom je hrozně těžké mentálně se vůbec na to nastavit, abyste dávali pozor na každý svůj pohyb při sestupu. A naštěstí to dopadlo dobře. A když slezete to, je z toho samozřejmě velká sláva. Nakonec tedy k vrcholu jsem došel pouze já a Martin. A vlastně Sára vylezla téměř do 8000 metrů nad mořem. Ona šla v tu dobu sama, ještě s těmi Poláky, protože přece jenom tam nemůžete úplně přizpůsobovat svoje tempo někomu dalšímu. Tam je to víceméně vázané na to, jak jdete vy, když jdete moc rychle, nebo když se chytnete k někoho, kdo jde moc rychle, tak vás uštve. A když jdete k někomu, kdo jde moc pomalu, tak tam umrznete. Tak můžete právě najít toho parťáka, který má ten den to ideální, které se blíží tomu vašemu a potom máte možnost jít s někým vůbec. Ale pokud takové tempo nemáte a nikoho nepotkáte, tak samozřejmě jdete sami a to riziko, že se něco stane a nikdo se to ani nedozví, tak samozřejmě je v tomhle případě i mnohem větší. Honza Červenka měl za sebou už 2 8000 vrcholy, ale bohužel tady se mu to úplně nepodařilo. Došly zkrátka síly a on potom ještě měl tu, řekněme, obrovskou sílu v sobě našel, že tam vlastně zůstal sám pod tím kopcem. My už jsme všichni odešli domů a on se pokusil ještě o jeden atak na ten kopec. Nicméně šel k tomu vrcholu úplně sám, skončil v 7700 metrech, protože zkrátka prošlapat takovou hordu sněhu v jednom člověku nebylo vůbec možné. Tady nám poslal fotku z toho, jak vypadal tábor číslo 3. Měl roztržený stan, který byl zafoukaný úplně vevnitř sněhem, jo? Takže ono je občas někdy složité vůbec přežít tu noc, když přijde špatné počasí, tak vlastně vás to tam ukotví a může se z toho stanu stát velmi, velmi lehce váš hrob. Oslava samozřejmě čím jiným než jídlem, než sladkostmi. První, co jsme dostali při sestupu, tak byla Coca-Cola, což v těch krajinách je věc, která má cenu zlatá. A tady měli jsme šikovné kuchaře, kteří tam formou těch papiňáků a tak dále byli schopni nám takhle krásně upéct i vrcholový dort.
Pod K2 jsme potkali skupinku českých horolezců, řekněme československých horolezců, Marek Novotný, Pavol Lupták a Ondra Hlásný, kteří se pokoušeli jako jediní lidi, kteří pod tím kopcem byli, vylézt K2 bez kyslíku ještě úplně jinou cestou. Bohužel bylo to nad jejich síly, nicméně opravdu mají velký kredit za to, že se nepodvolili té komerci na tom Ambrosio žebru, vypreparované cestě, kudy se vlastně táhnou ty komerční expedice, ale třeba Mára Novotný už tam byl po sedmé a nepodařilo se mu to, jo? Takže opravdu to dobývání 8000 je pro někoho velkou drogou, pro někoho je to spíš prokletí. Já sám vlastně říkám vždycky, když přijedu, že už to byla pravděpodobně poslední akce, ale pak se takhle oklepu za 14 dní, říkám, co tady kecám, že jo. To prostě ne, ono to ve vás nějakým způsobem je zakořeněné a teď už to neříkám, že jedu naposled, protože vím, že to tak není, že bych si vlastně lhal sám sobě do kapsy. Takhle to vypadá pod K2, že jo, to je prostě jako něco, co asi nechcete úplně ani vidět. Takhle to vypadá naopak u nás, v tom jídelním stanu, když vás po tom sestupu takhle jako krásně doprovodí ten 24-hodinový spánek. Tohle byl pán, který vám vlastně, Ghulam Muhammad, který se o nás všechny postaral v Pakistánu. Je to majitel velké agentury, se kterým jezdí od nepaměti všichni Češi, kteří do Pakistánu přijedou, ať už na trek nebo na horolezení. Opravdu takový bodrý chlapík, který původem voják, který si tam založil agenturu a skutečně dává nám ceny, co jsme schopni zaplatit my, řekněme z nějakých ekonomicky neúplně silných velmocí, a v tomhletom případě taky mu patří velké dík. No a upekli nám takovýhle krásný dort s motivem Road Peaku, protože přece jenom je potřeba slavit, když se člověk dostane dolů. Tak. Tady ještě taková docela vtipná historka. My jsme byli na slavnostní večeři na kontinu. Proti mě takhle seděla taková starší paní, Švýcarka. A já teďka taky na ní koukám. A protože to byla agentura, pozvala třeba, já nevím, 30 lidí na slavnostní večeři. A to byli lidi, kteří tam byli na treku, někdo byl na nějakém kopci. A já říkám takhle: paní babičko, a vy jste byla kde? A ona: na Nanga Parbatě. Já: aha. Já říkám: Martine, ta paní byla na Nanga Parbat. A to je jaká blbost, ta šla někde kolem a jenom se na něj viděla. Říkám: a babičko, a kde jste se byla dívat na ten Nanga Parbat? Ona: já jsem byla tamhle z Diamíru, tam je lepší terén, tam se to líp leze. A já: Martine, ona jako fakt jako lezla asi nahoru. A ne, to je jaká hodně, se na něj podívej. Ona vedle sebe měla nepálskýho šerpu, který tam dával rejži, pomáhal jí hledat brejle v nějaký kabelce. Jo. A já říkám: a vy jste fakt jako lezla nahoru? A ona: no, já jsem musela, pro mě to byla 14. 8000, takže já jsem potřebovala dokončit tu korunu Himaláje. Říkám: ty vole. A řekla: a já jsem lezla s kyslíkem, že to vlastně nemá žádnou hodnotu. Já: jo, aha. Takže vlastně takhle, jo, dostanete vlastně takovouhle ťavku 65-letý ženský, která tam nemůže najít brejle v kabelce. Takže je to opravdu sport asi trošku pro každýho v určitých limitech. Tak. My jsme tam samozřejmě, teďka jsem vám ukazoval fotky a teď mám zhruba 18-minutové video, které by mělo zprostředkovat daleko intenzivněji ty zážitky, které jsme tam prožívali. Jednak je to ten začátek toho treku a pak samotné lezení. Věřím, že je to i částečně vtipné, sestříhal jsem to teda já, který to úplně moc neumí, ale snažím se zlepšovat, protože vždycky z té expedice sestříhám to, co se dá, protože je to pak krásná vzpomínka. Třeba to někdy ukážu svým vnoučatům a třeba to někdy někdo ocení a doufám, že se to třeba bude líbit i vám. Já vám chci ještě jednou poděkovat, že jste přišli v takovémhle hojném počtu. Přece jenom nepřednáším Litomyšli každý den. Vlastně snažím se každou expedici tady někde takhle uspořádat. Byl jsem v kině, byl jsem v kotelně, tady jsem poprvé a věřím, že ne naposled. Co jako říct, já za 2 roky dost možná zase někam pojedu. Vlastně příští rok už to takhle vychází. Jako člověk nikdy neví, neměl bych se úplně rouhat s tím, že to bude možné.
přece jenom víme, co se děje ve světě, nikdy nevíte, co zdraví, co peníze a tak dále. Nicméně tento koníček je pro mě svým způsobem trošku i prokletí a já věřím, že ještě několik příležitostí podobným akcím budu mít tu čest vlastně se utkat s nějakou další horou, protože přece jenom je to svým způsobem pro mě naplňující. Každý by se měl najít v životě něco, co mu tohleto připodobní a najít si vlastně ten svůj cíl, protože přece jenom potom ten život je pestřejší. Děkuji ještě jednou. Pokud máte nějaké dotazy, já si myslím, že máme možná chvilku a já rád zodpovím vlastně na cokoliv, co vás může zajímat a co vlastně během přednášky nepadlo, protože přece jenom je tam i spousta takových praktických věcí. A takže vzhůru do toho. Já bych moc poděkovala za krásnou přednášku. Mě právě 8000 jako zajímavé, takže fakt bylo super, moc děkujeme. A chci se zeptat, jak dlouho jste se připravovala, teda tak být to fyzický, jakoby, jak si připravujete. Pak jestli to není tajný, kolik stojí ta cesta, protože tam máte nějaký ty sponzory, tak třeba zhruba na kolik to vyjde. A pak teda kam se chystáte 2025, jaký máš cíl? Tak, jak dlouho se připravuju, tak na tohle se člověk připravuje celý život. Já třeba v současné chvíli, jak mě nic úplně moc nebolí, tak já třeba v současné chvíli mám natrénováno tak, že bych mohl okamžitě odjet. Jo? Ale je to spíš o tom, jak je člověk nastavený úplně z toho každodenního fungování. Já teďka jsem se díval třeba za únor, že jsem naběhal skoro 220 kilometrů, takže záleží spíš jako na tom objemu a potom třeba 4x týdně jsem k tomu byl třeba v posilovně. Jo? Takže musíte se to člověk jako skládat do určité míry v nějak. Jak to vlastně jde, skloubit to s rodinou, s prací, chodit pozdě spát, protože prostě jinak vám to ta hora dá hrozně sežrat. V momentě, kdy někde ulevíte, já si vlastně vždycky říkám, že pod vrcholem stojí nějaký chlap v budce a řeknu, ten tam takhle listuje a bude říkat, co jste dělal 12. února, to jste mohl jít běhat, ale šel jste na pivo. A že vám to takhle potom jednou sečte a buď to vás pustí nahoru nebo ne. Takže ta fyzická příprava je víceméně založená na tom, že když jsem zdravý, tak se snažím sportovat neustále a v objemech, které mi vlastně ještě tělesná schránka dovolí. Až to nebude možné, tak to bude asi jako ta stopka, protože si myslím si, že vím, jak vypadá člověk, který tam nemá co dělat a myslím si, že důležité je být i rychlý. Mně je 41 let, já si myslím si, že většina horolezců, které tam potkávám, tak jsou starší než já, ale většina tam taky nevyleze, protože jsou prostě pomalí. A myslím si, že tohle to bude nějaké takové to memento toho, když si řeknu, že už jako jedu za tu hranu, kam bych neměl jít. Takže ta příprava se skládá vlastně z toho, co mě tělo ještě v tuhle tu chvíli dovolí. Kolik to stojí? Kdybyste tady kdokoliv z vás teďka v tenhle ten okamžik mi řekl, že chcete jet na další expedici, tak já vám řeknu tu částku kolem na ten Broad Peak, tak vám řeknu zhruba připravte si 200 tisíc. To je Pakistán, ten je zase výrazně levnější než třeba Nepál. A kam se chystám za 2 roky? Padají 3 jména, jedním z nich je Annapurna, která je jako svým způsobem není až tak těžká. Teď tam popadaly ty největší seráky, největší laviny z těch nebezpečných míst, tak by měla být i relativně bezpečná, ale nevíme, to se může během jedné zimy změnit. Máme to naceněné, tam to vychází, že ten balíček služeb vlastně od letiště zpátky k letišti, tak vychází tuším, že na nějakých 6000 euro. Plus samozřejmě k tomu platíte letenky a veškeré vybavení, ale to my všechno máme. Od těch sponzorů vlastně nedostáváte peníze, ale dostáváte stany, jídlo a tak dále. Jo. Takže zase plánuju, že si tam vezmu třeba skupinku trekařů, protože přece jenom do toho rodinného rozpočtu to občas ta díra je, takže v tuhle tu chvíli se snažím už k tomu přistupovat tak, že ty první 3 expedice jsem si zaplatil prakticky celé a teďka už je čas na to, že si občas můžu i někde drobně jako nějakých peníz říct. Ale je mi to občas trošku trapný, protože přece jenom, když přijdete do firmy a tam vám řeknou, my sponzorujeme dětské domovy nebo posíláme peníze do dětských domovů, tak OK, já už nikam nejdu. Ale tohle, co mě takhle stalo jednou a od té doby vlastně, když se nikdo neozve sám, tak já nemám úplně žaludek na to, abych šel někde žebrat o peníze na to, abych jel na dovolenou. Že je to trošku postavené na hlavu. Myslím si, že ty peníze potřebuje mnoho lidí mnohem víc a mnohem jinde. Takže buď to si na to člověk vydělá, nebo to udělá takovouhle jako protislužbou proti trekařům, jinak ne. No a kam to bude? Bude to buď Annapurna, nebo jsou ještě další 2 možnosti, které zvažujeme. Jedním z nich je Makalu, což je vedle Everestu. Je to jedna z těch vyšších 8000, je to téměř 8500. My jsme na těch vyšších jsem vlastně nikdy nebyl. Člověk říká, nebo říká se, že tam je jako velký rozdíl, ono každých 100 metrů nad těch 8000 je svým způsobem jako obrovská další zátěž. Takže pokud ještě budu dostatečně rychlý, jako budu mít dostatečně natrénováno, tak i ta Makalu by přicházela
přicházela v úvahu. Ta je docela těžká, není zase tak nebezpečná, ale je těžká. A pak třetím je Kančenčenga, což je třetí nejvyšší hora světa. Tak ta je ještě lejš. A ta je topograficky úplně nejsložitější. Radek Jaros říkal, že se nikdy tak nebál jako na Kančenčence. Zase na vrcholu byli jenom dva Češi, jo? Takže ono právě Radek Jaroš ještě, teď nevím s kým, ale je to opravdu zatím, ta výzva je vlastně stavěna na téhle roviny. Máme to naceněné od těch agentur a budeme se rozhodovat někdy na podzim, jestli složíme. Bude záležet i na tom, jak budeme mít silný tým, kolik nás pojede, protože přece jenom třeba ta Kančenčenga, to je v překladu znamená pět pokladic velkého sněhu. To je dáme na hranicích mezi u Darjeelingu, je to na hranicích Indie a Nepálu, tedy úplně na východě, a tam to vlastně sbírá veškeré monzunové srážky, takže vlastně ten kopec je celý sněhový. Takže tam prošlapávat sníh v nějaké menší skupině nebo skupině, která nemá dostatečnou sílu, tak je naprosto zbytečné. Takže tam i ta volba bude záležet na tom, jak koho se nám podaří vlastně k tomuhle tomu přesvědčit. Ono v tom českém rybníčku, víte, o 10-15 horolezcí, kteří tohleto dělají, a z nich musíte vyzebat ještě ty nejlepší. A potom máte šanci vlastně se pokoušet i o takovéhle kopce, protože jako nikdy nevíte, jestli tam bude někdo další, nebo jestli to bude všechno na vás. Když jsme byli na Nanga Parva, tak jsme tam byli úplně sami. Jo? Takže ono to je, kdybychom jeli na K2, tak to může jít klidně i sám. Protože vím, že tam bude dalších tisíc lidí, kteří vlastně tu cestu vypreparují nahoru. Takže asi takhle. Je to tam třeba jako znečištěné hodně, protože by třeba taká dvojka, že ten jako Everest, tam právě vyšší třeba ty odpadky, jestli třeba nejsi to tak, jak by vnímal na ten Broadpeaku. Na Broadpeaku nevidíte vůbec nic. To je, tam bylo 30 horolezců, jo? A když přijde zima, tak to všechno srazí a je to pořbeno v ledovci. Na K2 ten bordel asi je. Tam se i letos pořádají prostě nějaké expedice, které jsou z nějakých neziskových organizací, že prostě tam ty horolezci jdou s kyslíkem a jdou tam jenom, aby tam snášeli ty obrovské množství kyslíkových přístrojů a tak dále. Takže tam to asi jako bohužel i s tím, že to je takový ten jejich pakistánský Everest, tak to bohužel jako to nemoc byla přenesena i sem. Ale v Nepálu samozřejmě Everest. A pak jsou ty ostatní 8000, třeba Manáslu je hodně frekventovaná, protože je poměrně lehká. A taky to tam združuje velké množství horolezců a tam ten nepořádek je taky. Ale na těch ostatních tam se až tolik neleze, třeba už jsou jako náročnější. A přece jenom ten kopec je velký jak Tatry třeba, jo? Takže ono se to tam ztratí. Ale samozřejmě někde to někdy vyplave. Jo? I tady, když jdete ten trek, to jsou všechno vojenské základny, takže vy jdete najednou kolem vás 50-metrová hora kanistrů. Jo? Takže ono přece jenom... Oni si tam toho, kdyby to bylo ve Švýcarsku, jak to vypadá jinak, ale tady, nevím, neumějí se k tomu samozřejmě taky chovat, ale je to jiná kultura, koukají na to jinak. Prostě ten ledovec to pohltí a jestli to vydá za 1000 let, to samozřejmě, nebo je vlastně nezajímá, co bude zítra. Asi tak. Jsou nějaký pravidla jako s tím úpadem, jakože si to musí nějak člověk odmít? Vyplatíte nějaký garbage deposit za to, že... Nepálu se to hodně kontroluje. Tam vlastně jako nemáte možnost, tam zaplatíte $300 za to a ještě musíte ukázat, že jste ten bordel skutečně snesl dolů. A tady jde spíš o nějakou čest. Jo? Musím jako třeba chválit, že třeba čeští horolezci, Poláci a tak vlastně tady ty národy, kteří třeba nemají tu ekonomickou sílu a to jsou lidi, kteří, já nevím, několik let šetří a pak tam jedou na tu expedici, tak si skutečně dokáží dělat těch věcí vážit. Když tam jede, nevím, bohatý Američan, který tam může jezdit každý rok, tak samozřejmě na to kouká trochu jinak, je mu to trochu jedno. On si tam zaplatí ty Nepáce, který tam po něm uklidějí. Jo, ale pro nás je svým způsobem i věcí cti to, že když už třeba nebo odpadky snášíme všechny a třeba letos jsme nahoře nechali jeden stán, protože jsme ho nebyli schopni už jako sníst, protože máte na zádech tak ohromné množství věcí a ten stán byl potrhaný, tak zavřete oči a necháte ho tam a mu tam on prostě zmizí do příštího roku. Jo, ale je to spíš otázkou toho, jak se s tím jako jste schopni se svědomím poprat v tom, že tam něco zůstanete. Ale většině národů je to fakt úplně jedno. Jo. Takový Korejci, to je úplně echt na tohle. To je hrozný. Jo. Ty tam jsou schopni. To jsou většinou třeba tak bohatý expedice, že oni mají třeba 20 stanů na tom kopci a všechny tam nechají. A nechají tam i všechno jídlo, jo, na těch kopcích. Nic nesnášejí dolů. Takže ono se to takhle samozřejmě pak někde kopete něco a narazíte. V lepším případě na pytel Snickersek, v horším případě na pytel prostě odpadků. Jo? Že prostě vidíte podle nápisu, kdo to asi je. Jo? Takže asi každý podle svého gusta. No. Ještě se zeptám, třeba nějaký zranění typu jako zlomená ruka, takový tam nějakým způsobem se řeší.
No špatně, no. To je, jak jsem řekl, vlastně jakoukoliv vaší pomocí někomu jinému ohrožujete sám sebe. Zlomená ruka ještě jde, ale zlomená noha, jako těžko říct, no. Ono občas tam probíhá nějaká záchranná akce, jenomže nahoru do vrtulník nedostanete, musíte mít štěstí, že nahoře zrovna někdo je a musíte mít štěstí, že ten nahoře zrovna nebude úplně nějaké šílené ego, který by byl schopen říct, já jdu k vrcholu, tebe tady nechám umřít. Takže je to takhle jako souhra okolností. Tím, že třeba tady Češi, Poláci, prostě byli jednotliví horolezci, který třeba se potkalo tady, tak to byla taková přátelská atmosféra. Já tomu říkám, že jedeme jako na lyžák, že to má takovou tu jako atmosféru toho, že jsme prostě jako na táboře, tak my jsme si schopni pomoci, jo. Ale na té K2, tam se prostě šlape přes mrtvoli, tam opravdu nikoho moc jako nezajímá, že má někdo problém. Takže tady věřím, že nějakou společnou silou bychom byli schopni kohokoliv vysekat z nějakých, řekněme, přiměřených problémů. Ale není to rozhodně samozřejmost, no. Jako medikace nějaká? Tak fyziologicky, co se děje? Vy tam přilezete a tím, jak je tam hypoxie, tak se vám začne stimulovat tvorba erytropoetinu, začne se vám zahušťovat krev, což je riziko trombózy, začne vám zvyšovat riziko edému plic, edému mozku, což je normální. Jako většina lidí, kdybyste tady vás dali do vrtulníku, vyhodili vás v 5000 metrech, tak věřím, že do 2 hodin se tady drtivá většina z vás pozvrací. Včetně mě. Jo? Takže je to o tom, že si to musíte zkusit a musíte to dělat velmi pozvolně. Proto je dobrý třeba ten trek, začíná ve 3000 a vyjdete týden do těch 5000 a vy tam přijdete a to tělo už je jakoby navyklý. Ten princip aklimatizace je takový, že vylezete někam veš a měli byste slíst kousek níž, abyste dali tomu tělu šok, a slezete trošku níž a tam spíte. A vám se budou tvořit ty červené krvinky. A vy musíte hodně pít, abyste tu krev neměli příliš hustou. Teďka samozřejmě riziko trombózy, můžete si vzít nějaký acylpirin proti jako premedikaci. Existují různé další premedikační pilulky, které jako v tomto případě občas někdo zobe. Ale když jdete bez toho kyslíku, tak samozřejmě musíte znát třeba to, jak se chová vaše tělo. Tím, že já ty předchozí zkušenosti mám, tak vím, kde je zhruba ta hranice toho, co je normální bolest hlavy a co už je nesnesitelná bolest hlavy, se kterou musíte prchnout dolů. Jo, ale když se tam poprvé, tak nevíte. A i na těch ostatních člověk jako vidí, ptají se, jestli tohle je normální, jak je to normální. Takže je dobrý si to jako odzkoušet na nižším kopci a nevrhat se rovnou na 8000. No a proto se tam takhle dlouho, protože prostě vy si to musíte všechno takhle osahat a potom, když jste v těch 7000 před tím vrcholovým pokusem, tak víte, že půjdete jenom nahoru a dolů. Ale i to je taková jako zátěž, že i v těch 7000 už musíte mít bezvadně aklimatizovaní. Že už vás nesmí nic moc bolet, samozřejmě ta bolest hlavy bude asi pořád trošku, jo? Ale musíte znát tu hranici. Nejhorší je, že ty lidi, vlastně, kteří tam třeba umírají, kteří třeba jsou v tom nejvyšším táboře a čekají na nějaké hezké počasí, tak oni tam vlastně chřadnou. To prakticky jako máte zvýšené, máte tachykardy. Prostě je to jako, byste celý den chodili kolem stanu a do toho máte spát, tam pořádně nespíte. A teďka ty lidi tam třeba čekají 3-4 dny na hezké počasí a když přijde hezké počasí, tak řeknou, jdu k vrcholu, vstane a zjistí, že už není schopen ani se stoupit. Jo? Takže tohle jsou ty největší průšvihy. Takže člověk by měl být takový jako soudný, je dobrý, když tam máte někoho vedle sebe, který vám třeba případně řekne, hele, ty se necháváš úplně OK, že přece jenom často ten člověk krev jde nahoru, jo? Že občas lapen do takového těžkého toho koloběhu toho vlastního ega a vlastní žádosti, to taky může být jako taková velká past. A proto je dobré znát svoje tělo a mít k sobě někoho, kdo je vám schopen říct, že ztrácíte soudnost, že ztrácíte vlastně nějakou svéprávnost a poslat vás dolů, protože nejhorší je, že tyhle ty všechny ty symptomy, které ohrožují vás na životě, zpravidla chodí v noci. Že vy tam můžete přijít, můžete si na 3 hodiny voráchnout, potom si dáte jídlo, dáte si pití a ve 2 noci se zbudíte a začnete vyhazovat všechny péřové věci ze stanu a chodit kolem stanu a vůbec nevíte, kde jste.
A co s takovým člověkem, že jo, venku je minus 30, vy s ním nesestoupíte, venku může být výchřice a to už neuděláte nic moc. Takže je dobrý vlastně, kdo to nemá moc zkoušené, tak jít s ním pomalu nahoru a naslouchat tomu, jak se vlastně tělo chová, ale je to hodně individuální. Jsou lidi, kteří jsou schopni narvat a přežít, ale čím jsem starší, tak tím o tom přemýšlím víc a vážím si toho, když mě jsou dny, kdy mě nic nebolí. A takových dnů moc není, ale vždycky se musím těch prvních 14 dní jako porvat s tím, že to je opravdu jako nesnesitelné. Že opravdu je to hrozně těžký mentálně zpracovat, že vám pořád je vám špatně, pořád vás všechno bolí a když se přesnesete přes tohleto, tak vím, že ty další dny už jsou lepší a lepší a potom přijde ten den a to už vlastně člověk o sobě nesmí moc pochybovat a jít tomu k vrcholu, protože jinak tam nevylezete. Tam už musíte jít tu hranu jako absolutně, jestli chcete jít na vrchol. No. Když se chtěl zeptat, jestli máte v hlavě takového toho červíčka nahlodaného, nebo když se vás nahlodává, že byste chtěl zdolat všech těch 8 tisícovek? Vzhledem k tomu, kolik mi je, tak si myslím si, že už to tak úplně není. Já si myslím, že mě čekají třeba ještě 2-3 8 tisícovky, nevím jestli vrcholy, ale asi pokusy. A pak si myslím, že to bude směřovat k nějakému takovému feinschmeckrosti. Že třeba se člověk pokusí vystoupit třeba nějakou cestou, kterou ještě nikdo nešel. Ale jednak je to finančně neutažitelné. Si jenom představíte, Everest dneska stojí třeba milionů, v té nejlevnější variantě. Takže i kdyby někdo přišel, tady máte 10 milionů, budu vám všechno financovat, tak pro mě to by bylo jako hodně složité rozhodování. Asi bych na to jako šel, ale to by se musela stát takováhle situace. Ale myslím si, že ta cesta toho horolezce, když už mám třeba 3, 4, 5, 8 tisícovek, tak už by měla být spíš zkusit něco, čím se člověk jako zapíše víc než statistikou. Takže potom něco jiného třeba. Já si říkám, že bych třeba, já nevím, přešel Antarktidu, nebo prostě přejel na kole Grónsko, nebo něco takového, jakože si pak člověk najde něco jiného, no. No to je vlastně pořád stejný, dá se říct, jo. Já jako, když byste tady byli na přednášce před 2 rokama o Gašerbrumu, tak si řeknete, že to je úplně to stejný. Jo. Takže ono vás to, ale já to beru takový ten ventil toho, jak říkám, jedeme na lyžák s klukama, bude trošku sranda. No ale svým způsobem takový trochu blázní, větší blázní musíte být, že to jinak nejde. To zcela určitě, jako tam jako ten výběr těch exotů, to bych vám přál někdy zažít, no. Vlastně ten morál, dosáhnout toho vrcholu, je ohromný, ale že si horolezec musí být vědomý toho, že vrchol není cíl. Cíl je se vrátit. A v tom je dobrý odhadnout vlastně ty svoje možnosti. To máte jako naprostou pravdu. Když se člověk jako na to podívá racionálním způsobem a s rozumem, tak ano. Ale když jdu k vrcholu, tak vůbec nepřemýšlím o tom, že půjdu dolů. Protože jakmile začnete mít takovýhle červíčka, tak to je vlastně špatně, no. V tu chvíli jako vás to... Ano, no. No jo, až tam máte toho Martina sebou, to je prostě jako hrozný. Také na sebe koukáte pořád, kdo jako komu první dojde a nikdo prostě nedává na jeho tu slabost. Ale já to samozřejmě to chápu, jako tady to říkám mi trošku ze srandy, ale ono to tak jako je, že prostě ta motivace vedle sebe, když jdou takhle ty dva chlapy, tak prostě na sebe plivou ten testosteron, tak ono to nějakou má svým způsobem ten motivační efekt. A když vyjdete nahoru, tak už si říkáte, že to nějak sejdete. Ale jo, 80% jsem říkal, veškerých neštěstí se děje při tom sestupu, protože už tu sílu prostě nemáte. A jako neštěstí nechodí jenom po horách, ale chodí taky po horách, po takovýhle horách toho neštěstí chodí teda kupa. No. Takže ten morál... Samozřejmě to je jako první předpoklad, musíte mít v hlavě trochu vymleto. Jsou třeba úseky tady i na tom Broad Peaku, kdy tady jsem prolejzal nahoru a říkal jsem si to, já v životě nemůžu slíct dolů. A to je právě to, že v těchto těch okamžicích se právě dělí od toho, od těch lidí, kteří jsou rozumní, a pak ty lidi, kteří jsou na druhé straně. A tam v určitých chvílích jste vy, ale tím, že třeba tam byl ten Martin, tak jsem říkal, to nějak společně zvládneme. Ale kdybych tam měl jít sám, tak by to bylo třeba taky jiný, no. Jako někdy je privilegium mít sám k vrcholu 8 tisícovky, to je jako podle mě super pocit taky, ale samozřejmě vystavujete se taky neuměrnému riziku, že už vás nikdo nikdy neuvidí a nikdo se nedozví, kde jste skončil, takže jako jo.
asi tak. Ale jo, tak samozřejmě i k těm dětem je to všechno jako potom hrozně dojemný, jo. Já na těch expedicích mám nejradši to, když přijedu domů. Já už když odjíždím, tak já už se těším, až přijedu domů, jo. Protože prostě si říkám, že vlastně ty návraty, že kvůli tomu to dělám, vlastně pak z toho člověk dlouho žije. A teď už to ty děti i vnímají, jako kde jsem byl. Třeba můj mladej ten film viděl třeba 50krát, jo. Takže ten už to umí odcitovat, takže už ví, kam jako jezdím, proč tam jezdím. Nechce mě tam pouštět, ale věřím, že třeba i pro mě je ta motivace toho, že třeba ty děti třeba jednou ocení a najdou si, nemusí líst na ty hory, ale že pro ně bude svým způsobem nějaká motivace toho, že uvidějí, že něco lze dokázat, když si to jako nějak umanete, představíte si úplný nesmysl, ať už je to lezení na 8000 nebo nevím, letět na Mars, nebo cokoliv, prostě cokoliv, a jakákoliv i menší, mnohem menší věc, takže to prostě jako jde, když prostě si budete tu cestu jako takovými pomalými krůčky o ní hodně přemýšlet a pak proto uděláte to, co je ve vašich silách. A buď to si to podaří nebo ne, ale jako motivační cesta k tomu, že všechno je možné, tak věřím, že to třeba se přenese i na moje děti. Svým způsobem to taky je důvod, proč to taky i dneska dělám. Dřív ta motivace byla jednoznačně jenom ego, ale dneska už nad tím přemýšlím i třeba takhle. I třeba, když přednáším někde ve škole, tak je to pro mě takové, že nad tím dětem neříkám, ať lezete na 8000, ale ať si něco vymyslíte, ať se k něčemu upnete a potom ta cesta tam je, jenom ji musíte najít. Vy jste taky leze jako skálolezení nebo něco jako Radek třeba, ten Bodrán na Vysočině, jeho první kopec Bodrátník? Já se strašně bojím na těch skalách, takže moc ne, no. Já, když mám ten cepí na ty mačky, tak jsem docela jistý. Ale mě ty skály, to jsem trochu přeskočil. Já jsem vlastně do 34, do 35 jsem se snažil hrát vrcholový volejbal. Jo. A vždycky v létě, už někdy třeba od 26 jsem vždycky třeba kam prchnul na Kavkaz nebo něco takového. Takže pro mě to bylo takové trekování, které se postupně takhle jako napřimovalo. A člověk si koupil ty mačky cepí, občas jel někam do Alp a přičichnul tomuhle tomu. A ono řada těch kopců vlastně ty technické schopnosti až tak úplně nevyžaduje. Jo, samozřejmě jsou tam úseky, ale člověk se jako naučí v rámci toho, stejně máte takovéhle palčáky, takže vy nepotřebujete se někde chytat na těch, jo, občas jdu rád si zalít na stěnu, ale úplně mě to tak nebere, to si radši jdu na kolo, to si radši jdu zahrát fotbal nebo si zaběhat, jo, pro mě vlastně nejsem úplně standardní cesta těch horolezců. Třeba ten Martin, to je excelentní skalní lezec. Jo. Vždycky říká, já to tady prolezu. Já říkám, hej, tě to v pohodě, to prolezu i já, to prostě není složitý. A on, ale tady ta skála, to mě baví. Jo. Ale mě to třeba úplně nebaví. Takže mě tam na tom baví spíš ta nebetyčná dřina, prošlapávání toho sněhu a to, jak... Takže ne stěna. No, jako nejsem v tomhle úplně dobrý. Mám nějaké jako bazální znalosti v tomhle. Tom člověk se to naučil samozřejmě v průběhu těch let. Já jako prostě kyčle kolena, jako nejsem úplně super hebnej, takže proto nemám úplně dispozice, abych byl dobrý skalní lezec a moc mě to jako moc nebaví ani, no. Takže ten sníh a led, když je na té skále, tak si říkám uf. Nějak omezený časově tou dobou, jakoby tou výpravou, jestli tam třeba na ten měsíc jedete nebo na další dobu a v případě, když teda čekáte pak na to hezký počasí, na ten vrchol, jestli se pak může stát, že třeba pak tam někdo, že ho třeba čeká týden nebo... Tak teďka už to máme tak jako vychytané v tom, že v začátku samozřejmě člověk jezdil, že 20. června má letenku tam a 1. srpna má letenku zpátky. Ať mám ten Martin, vlastně on má cestovní kancelář, pro kterou mají speciálního letenkáře a ten umí divit. Jo. Takže my vlastně máme nějakou tu letenku na ten odlet domů, ale ona jde docela dobře přebukovat. A my to tam vlastně můžeme řešit satelitním telefonem ze dne na den. Takže když víme, že se blíží okno hezkýho počasí a o 3 dny bychom to nestihli, tak si tu letenku třeba za nějakých 5-6 tisíc, většinou zakládá nějaká částka, jak si to přebukujeme a letíme prostě jindy. Ale že už to takhle jako umíme, ale dřív to bylo tak, že prostě víme, že tenhle ten den musíme odletět domů, ať se děje, co se děje. Takže no a člověk to řeší, že v práci má nějaký neplacený volno, má samozřejmě velkou část dovolenou a samozřejmě doma dostává ty zprávy, jak se na mě děti těší, ať už mařu domů. To bylo právě před tou K2, když jsme o tom přemýšleli. To bylo jaký psycho, no, kdyby žena napsala, běž tam, tak tam jdu.
I za cenu toho, že to vlastně je trošku bezcenný, ale měl jsem peníze, bylo počasí, byli jsme skvěle aklimatizováni, myslím, že bychom to vylezli, ale vlastně to nikdy jako nezjistím, ale řekněme, že ten tlak tady od mojí sestry, od mojí matky, ani nevím, kde sedí, tak to bylo, no, ani se nevozvalo za celou dobu, jo, a pak v momentě řeknu, hele, tyjo, tady je ta K2, všichni věděli, že o tom tak jako přemýšlím. I moje žena na jaře jsme koupili auto, říkala, teď si jeď na tu K2 klidně, jo. A pak když přijde na lámání chleba, tak to nebylo úplně příjemný, no. A tak vlastně ta souhra těch okolností toho, že tam vlastně z toho byl takový cirkus, tak nakonec nás přesvědčila, že bychom svým způsobem ztratili určitou část té horolezecké důstojnosti, kdybychom se do toho vláčku připojili, takže to rozhodnutí bylo takovéhle. Tam se moc nejistíte, no. No to je jako, jak jsem říkal, s tím tempem, protože jako potřebujete k tomu toho parťáka, že jo. Když ten parťák není, tak jdete sám, no. Takže většinu času se nejistíte. Oni tam jsou lana, který tam buď to přitaháte vy, nebo někdo před váma, trošku se o to dělíte, jsou tam stará lana z předchozích let. Takže jako 70% kopce jdete úplně jako na volno a doufáte, že nic, no. Samozřejmě na těch těžších místech tam jsou třeba desítky lan. Prostě každý se tam pověsí každý rok, takže přes ty úplně nejtěžší úseky tam většinou jsou, ale no jo, jenže pak v té únavě uděláte triviální chyby na normálním terénu na sjezdovce a když to neumíte zabrzdit, tak s pánem bohem, no, to je bohužel takhle. Tak jo, tak já vám děkuju ještě jednou za pozornost. Jste moc hodní, že jste přišli a já se budu těšit třeba za 2 roky, že vám tady ukážu, jak se leze na Annapurnu, protože přece jenom každý viděl, jak vytrhnul ve relivě stoličku a být poslední v traverzu na Annapurnu je takovou jako záležitost. Děkuji.